Jeva show. Dobrý den. Dobrý den, děcka. Ahoj, a jsme tady. A jsme tady. Jeva show už zase tady běží. Jeva show už tady zase běží. Stýskalo se nám. Minule nebyla, protože byla veliká, veliká streamerská akce. Byla Mad Monk Party. O tom se taky budeme dneska povídat. A tím bychom tak mohli povídat o Mad Monk Party a o celých těchto věcech, než o nejkrásnějším chlapci na celém Twitchi, o, jak se moderně říká, Gigachatu, dnešním hostem není nikdo jiný, než sám velkolepý, slovutný, Michal Zmedlů. Ahoj, Michale. Michal nám zrní. Moc ne, protože tě máme zrnícího. Ale. No, technikálie. Jsou tady technikálie. Ale na dobré věci se musí počkat. Já to vyřeším. Máme tady drobné zrnění, které jsme už tady jednou měli. Já vám musím něco říct. My jsme začali trošku pozdějc, protože nám do toho hodil vidle aktualizace Windows. Ale tak, nebudeme se to ptát. A už je tady. Už je tady v celé své kráse. Už je tady. Ahoj, Michale. Omlouvám se ti, že to drobně zaskřípalo. Drobně to zaskřípalo, ale o to víc si to užíváme. Ahoj. Čau, Štěpáne, zdravím chat. Teďka se vidíme, teďka se slyšíme. Slyšíme se, vidíme se, všechno je v pořádku. Chyba byla u mě. A já se tě musím přiznat, já jsem teďka tu chybu udělal sám, že jsem nezmačkl čudlík, abych tě zapnul. Nemám se ani na co vymluvit. Je to upřímnost. Ale u tebe jsem si jako všiml, že ty si ceníš té upřímnosti. Upřímnost je pro tebe jedna z důležitých vlastností, kterou jako u lidí ty máš, protože když jsem s tebou vnímal jako zákulisí a ty seš, já to musím trošku prozradit, ty jsi malý nervák. Ty jsi malý nervák, máš věci rád pod kontrolou, ale máš to rád pod kontrolou i z těch chybové části. Když jdu na chybu, tak je to správně, když to přizná. No jasný. Je to tak, hele, ta kontrola, to je zajímavá, je to celkově si myslím zajímavý téma. Já bych možná neřekl, že mám rád věci pod kontrolou, ale že se strašně rád jako připravuju. Že se snažím vždycky to proto, jak jsem se ptal, hele, tak co si mám připravit, o čem si budeš chtít povídat, a ty jsi mi říkal, že hele, ne, nějak prostě jedem, jolo, zaimprovizujem, tak z toho já jsem potom jako nervózní. Jo. Vlastně jako vždycky se to snažím nějak domyslet, aby to lidi bavilo, aby to bavilo tebe, aby to k něčemu bylo. No. A samozřejmě potom jako můžeš to přetavit i do těch chyb, které se potom dělají, když se jako různě připravuješ nebo nepřipravuješ, a jo, přesně tak, z toho se potom musíš poučit. Ale ty tvoje přípravy jsou docela pověstný, jako my jsme se viděli zatím jenom párkrát, já jsem nováček, já jsem zelenáč, jo, ale už jak jsem tě měl možnost poznat jako na poprvé, když jsme spolu jeli do Amsterdamu, tak ty jsi měl obrovský seznam a měl jsi všechno věci, co jako máš mít udělaný, odškrtával jsi, ty jsi byl takový jakože náš taťka, co se o nás staral, o nás zlobivý autobus. Všechny z nás jakože nastoupený, všechno bylo a tak. Přestože jsi tam na to třeba měl sám svoje lidi, jo, kteří se o to tak nějak měli starat, tak ty jsi to stejně měl rád pod kontrolou sám. Já jsem chtěl vědět, co se bude dít, protože to zase jako ten seznam jsem si sám nepřipravil. To fakt jako člověk, který zařizoval s náma Twitchcon, vlastně můj kolega Petr, tak on je hodně organizačně je skvělý na tyhle eventy a je fakt schopen ty seznamy prostě připravit, co mají lidi dělat, kdy mají to. A já tam vždycky se na to rád kouknu a vždycky hledám, kde teoreticky by se to mohlo posrat, na co myslíme, na co nemyslíme, který třeba scénář úplně jsme jako nevychytali, tak proto si to takhle potom projíždím. Ale jo, jako vždycky ta prostě příprava je strašně, strašně důležitá, protože to si myslím, že často, jak se to říká, že štěstí přeje připraveným. No tak to seš pak v tom případě ty. To seš pak v tom případě ty, protože ty jsi byl připraven vždycky úplně na všechno. Já zažil jsem tě v Amsterdamu, zažil jsem tě před Mad Monk Party, měl jsem možnost být v zákulisí na začátku a viděl jsem, jak se připravuješ, aby to bylo perfektní, aby to bylo skvělý. Charakterizoval by ses takhle i jako, když třeba chodil do školy? Myslíš si, že jsi byl šprťák? Byl jsi jako takovej ten, a bavím se jako o té nižší škole, takovej ten, nevím, do páté třídy. Jak tam jsi to prožíval?
To si ani nepamatuju do pátý třídy, co se dělo, takže tak, ale jo, hele, já bych to asi nazval tak, vždycky jsem hledal způsob, jak mít ty dobrý známky, ale zase jako úplně se nenadřít u toho, jo, a já jsem jako byl jedničkář, měl jsem vždycky samý tyhle jedničky, i pak na výšce, ale vždycky to bylo takový, že jsem si pomohl jako tahákem, jo, a nikdy jsem vlastně tomu učení reálně potom nedával víc, než tak třeba tak to je ta den. Optimalizace. To seš ty, to jako optimalizovat ten vloženou energii pro co největší jako výstup. Tohle to je něco, co mně přijde na tobě jako typický. Když si vezmeme to odvětví, ve kterém se jako pohybujeme, tady ta twitchová scéna a tady to dookola, tak to všechno je docela mladý. A vy jako Mad Monk jste se vypracovali velmi rychle na lídra v tady této scény. Jak moc ta cesta je postavená na tady této tvojí perfekcionalismu? Já myslím, že naprosto je to klíčově propletená synergie jedno s druhým. Jo, je to tak, tyjo. Já si myslím, že kdybych... Já jsem jako fakt jsem perfekcionista, jako bylo to vždycky podstatně prostě horší se mnou a vždycky jsem řešil jako každou barvičku, každý posunutý font, jo. Ten jako perfekcionismus se samozřejmě prostě promítá do toho, jak jsme komunikovali, jaký produkt jsme měli, jo, aby ten prostě produkt byl perfektní. A kvůli tomu, že ta kategorie naše doplňku stravy, jo, takový ty cucavý tablety vlastně v rámci prostě gaming světa neexistovaly, tak bylo strašně důležitý, ať to fakt trefujeme. Ať to uděláš dobře, ale to jsme teď. Přesně tak. To jsme teď. Jak to začalo? Ty, když byl v takové té formovacím věku, byl hráč, hrál z hry, je to co bylo ta startovací věc? Přesně tak, to fakt vždycky jako v mým světě byly dvě věci a to bylo zdraví a hry. A to když si takhle jako říkáš, že to nejde moc do sebe, jakože vždycky, když si člověk představí toho hráče, tak vidí spíš jako z mojí postavu než tvojí, jo, takže tady v tomhletom to nejde moc do sebe. Ale to je právě to, co jsem tak nějak vnímal, já jsem jako řešil to zdraví už úplně od útlýho věku, kdy jsem spíš řešil nějaký zdravotní problémy. Mm-hmm. Když jsem něco sežral, tak se mi udělala výrážka, jo? Strašně mě to sralo, nebo když jsem něco snědl, tak by z toho úplně nebylo dobře. Já jsem alergik na chmel. Já nemůžu pít pivo. Nemůžu. Se napiju piva, je mi fakt jako špatně, obsypu se celý z toho. Jsem z Česka, jo? Takže si to dokážeš potom představit. Ale tohle to jsem pozoroval vždycky, když nějakým způsobem jsem buď něco skonzumoval, nebo jsem se nějak nehejbal, tak to zdraví chátralo. A já jsem zjišťoval, že hele, fakt jako malý věci, které ty můžeš udělat v rámci prostě těch svých denních rozhodnutí, tě můžou jako hodně posunout různými směry. Mm-hmm. A k tomu jsem vždycky jako hrál, jo, a jak říkáš, že to se vůbec se to neslučovalo, vlastně jako jedna ta aktivita je, že vlastně jako takhle sedíš, mm-hmm. a někdy už je moderně stojí, čumíš přes noc prostě do blikajícího monitoru a většinou jako nejíš k tomu jako úplně dobrý věci nebo nějaký snacky. Jsou to většinou, jako, kdo ví co, a piješ k tomu jako sladký limonády a ještě v blbej čas. Jenom doplňuješ tu energii, abys mohl vydržet u té hry, že? No, jako jasný, ale jako, fakt jako bojuješ prostě proti té své biologii a proti fakt jako dlouhodobé evoluci. A to je něco, co já jsem si jako fakt, jsem si říkal, ty vole, to se jako nikdy nesloučí ten svět, jako to není možný, jo. Tak jsem jako ten nápad založit něco jako značku Mad Monk, tak přišel fakt až po nějaký době, když jsem pracoval pro nějaký farmaceutický firmy. Jasně, k tomu se chci dostat. Chci ještě zůstat u té tvojí herního začátku. To se ještě nemohl být takhle uvědomělej. To, co teďka mi říkáš, to teďka mluví ten dospělej Michal. Tady tenhle ten už velký s odpovědností, co ví, že prostě musí to dělat takhle správně. Ale ten Michal, co mu bylo prostě 16-17 a seděl u nějaké té hry, která byla ta tvoje hra, když si jako vzpomeneš. Teda co bylo to tvoje? Ale úplně nejvíc času jsem strávil na Warcraftech, ale nehrál jsem jako World of Warcraft nikdy, Vovko jsem prostě nehrál, hrál jsem Warcrafty 3, tu strategii. Takže taková ta strategie je tvoje?
Přesně tak. A to byla, to mě jako bavilo, prostě za nemrtvé jsem to přesně tak kosil, co jsem mohl. Normálně jsem hrál jako rankedy, jako bylo to skvělý. Z tohohle jsem, předtím jsem hrál CSko, Unreal Tournament a tohle to byly věci, jako které se tak nějak promíchávaly. A pak po Warcraftech, protože už to nikoho nebavilo se mnou hrát, protože já jsem si jel, fakt jsem si vychytával takovou tu jednu fakt jako strategii, se kterou jsem porazil jako úplně všechny. A jak už to přestával bavit, tak jsme začínali hrát Dotu, ještě jako na tom Warcraft 3 engineu, která potom, že vzal si to pod sebe Gable a udělal z toho standalone hru, která tuším ještě pořád teďka v betě, a na tom jsem strávil hodně času. A to jsem hrál vlastně až jako do výšky, s tím, že jsem to prostě proplítal jako fakt těma různýma RPGčkama a co vyšlo, tak to jsem si zahrál. Většinou teda tohle to bylo na kompu. Normálně jsem měl noťas, hrál jsem to na noťasu a takový ty RPGčka příběhovky, tak jsem vždycky hrál na PSku. No, takže tady je to podhoubí toho gamingu, který ty chtěl. Mě překvapilo, když my jsme se spolu měli možnost bavit v autobuse, jak všichni spali a tak mě překvapilo a fakt jsem z toho zjištění byl jako na věci, protože jsme se neznali a já jsem tě jako poznával na té cestě. Já jsem si myslel, když jsem jako tě poznal poprvé, že ty jsi v prvé řadě businessman. Že to je, a to děláš skvěle, jako ten biznis, jako že ty jsi biznismen, ale mě překvapilo, že ty jsi, a teďka to možná řeknu špatně, protože nejsem, že ty jsi ten farmaceut, že ty jsi máš vystudovaný ty věci ohledně té farmacie a ohledně těch složení, co a jak má být, a ty dokážeš zapáleně jakože vykládat o těch jednotlivých složkách, kde čeho, a dáváš to jako, že to dává na jednou smysl. A já mě to pak jako nějak docvaklo, že to není, že ty bys našel produkt a ten se snažil prodat, ale že ty, podle mě, a to je teďka moje vlastní teze, že ty máš produkt a teprve ses ho naučil prodávat. Když to beru takto. Můžu se zeptat teda, ty jsi studoval vyloženě jako farmacii. Je to trošku jinak a tam dvě strany k tomu dotazu, jako určitě se nepovažuji za biznismena, jo, a to potom můžu rozvinout. A ta druhá, co jsem studoval, tak já mám bakaláře, jsem měl systémové inženýrství a informatiku, takže to bylo něco úplně mimo. A pak jsem na magistra, a tak jsem šel studovat mezinárodní management se zaměřením na zdravotnictví a inovace ve zdravotnictví. Takže spíš než přímo specificky o té farmacii a o těch sloučeních, což ale vždycky prostě bylo velkou součástí jak té edukace, tak těch mých zájmů, tak jsem se učil, jakým způsobem můžeme inovace v rámci prostě zdravotnictví a toho zdravotnického trhu vytvářet, anebo je dostávat na trh. A to znamená, že buď to stavíš na nějakých nápadech nebo na nějakých zdravotních problémech a teďka vytváříš nebo designuješ produkt, který to nějakým způsobem bude ty deficience, ty problémy adresovat. Jo. Mm-hmm. A tohle to děláš a tohle to bylo jako součástí toho, té edukace, tohle to děláš vždycky se zapojením velkého množství expertů v různých fázích, takže vlastně jako nemusíš spoléhat úplně na to, co máš jenom v hlavě, ale fakt jako se učíš čerpat prostě od těch nejlepších biochemiků, doktorů, jo, neurologů, aby ten finální prostě produkt dával smysl. Tohle to zajistí doplňování stravy, jo. Mm-hmm. Ale ten můj první job, první reálná práce, tak byla pro Novo Nordisk, což je světová jednička v rámci diabetické péče. Dělají prostě inzuliny a různý GLP-1 analogy a takové věci. A tam vlastně ten můj úplně první job byl fakt vzít léčivo, jako úplně nový léčivo, který jako léčiva se vyvíjí strašně dlouho přes různé klinické studie a prvně jako na zvířatech až na lidech. Jako od nějaký ideace až po uvedení na trh, to je třeba 9-13 let, jako někdy, to je šíleně dlouho. A my jsme vlastně takový produkt dostali za úkol dostat na italský trh. Právě pro ten Novo Nordisk celosvětový. To je dánská firma, která fakt prodává do celého světa, a to vlastně byl ten můj první takový fakt jako reálnej střet prostě s tím trhem. A jak jsi to vzal? Podle mě šel za hranici toho, co se po tobě chtělo, a našprtal se úplně všechno složení a úplně všechny věci a pochopil jsi ty souvislosti, co a jak s čím jako souvisí. Protože já si pamatuju,
zase ty mi dáváš taky flashbacky právě z té naší cesty, jak ty jsi mi vykládal o tom inzulíny a o takových těch píkách, jak to jako najíždí, jak to jde tam a zpátky, jak jsou ty performance toho těla na to reaguje, jak jsi si dal kolu a ty jsem dostal nadaný, že mám kolu, to nebylo dostal nadaný. Michal nedělá to, že nadává. Michal vám vysvětlí, proč být sám ze sebe znechucený. Jo? A proč rychleji zemřete. Tak. To mi říkají to. A zase, když je někdo zdravý, tak jenom umírá v tom nejpomalejším možným tempu. To je dobrý point, no. Hele, tam k tomu, je to tak, jo, mě to prostě nikdy nedá, já si vždycky ty prostě mechanizmy nastuduju, já se kouknu na to, proč to funguje líp a vlastně jakým způsobem jsme to dostali na trh, tak zase, jo, to byla prostě kombinace a to byla kombinace fakt dvojího typu dotazníkového zjišťování od italských doktorů, kde jsme si vytipovali, myslím, že to bylo v ten moment jako 100 různých doktorů, to jsou takový ti GPs, jo, generál, obvodňáci. Jo. A na základě rozhovoru s tou stovkou, tak jsme si vytipovali témata, které oni v rámci prostě toho diabetu řeší, co je pro ně důležitý a takhle, protože ten produkt byl šíleně nový. Jo. Prostě diabetici si nechtějí píchat nic, dokavať fakt jako je to nutný. A to je jasný, to je celkem... Přesně, ale tenhle ten produkt byl jako injekce, ale byl před tím, než si dáváš inzulina. Oddaloval vlastně tu potřebu toho inzulinu dost a ještě měl nějaký prostě člověk hubnul k tomu. Tak a potom v tom šetření, tak jsme si udělali jako takový dotazník, který měl tuším nějakých možná 70 otázek, rozeslalo se to na 600 dalších doktorů. A to byla ta skvělá jako datová analýza, že vemeš všechny odpovědi a teďka je hodíš do takového stroje, který dělá data mining a ten stroj ti fakt jakože udělá takový klastry doktorů. Takže něco jako taková tabulka. Tabulka. Ty to z té tabulky dostaneš. Na tabulky tady jsou samozřejmě experti, kteří jistě se teďka tetelí blahem, který to tady jako máme kolem, ale tohle to ses naučil analyzovat trh toho, co potřebuje a co chce. Tady tohle byla tvoje průprava na to. A došel jsi k tomu, že jsou věci, které by si rád dělal asi po svým a které chceš na základě analýzy trhu udělat tak, jak chceš. A to nemůže asi být takhle zrodil se Medmonk. Podle mě to je něco, co nad čím ty jsi asi strašně dlouho jako přemýšlel a udělal. Kde byl taková ta zrod, tady přerod toho, že člověk pracuje pro někoho jiného, na to, že člověk začne pracovat na svým snu a na své vlastní cestě? Ale tady je fakt hodně věcí, či jak já to zkusím to vzít nějak postupně. Jo? Vlastně po té Itálii, po tom produktu, který se jmenoval Victoza, tak přišlo období, kde jsem pracoval spíše s doplňky stravy a se zdravotnickými prostředky. A to už bylo jako zpátky tady v Česku. Jo? Ale v rámci vlastně toho diabetu, ještě v té Itálii, tak přesně jako studuješ, řešíš nějaký metabolický problémy, řešíš, proč třeba jako hodně cukru, když se člověk jako nehejbe. Já nejsem fakt jako nic, téměř nic nedémonizuju z hlediska jídla, jo. Vždycky to je o kontextu. Ale jako studuješ, co ti to třeba dělá, když člověk fakt jako sedíš prostě za kompem dlouho. A to mě jako strašně zajímalo, jo. A co si myslím, že je tady strašně důležitý říct, tak je to, že taková ta nějaká intuice, a to já nevím, odkud se to bere, jo, ale prostě taková ta intuice na to, co se třeba na tom trhu může chytnout, co je důležitý pro ty lidi, nebo co se teďka reálně ve světě řeší, tak tohle to jsem tam měl. A tohle to byl taky důvod, proč potom, když jsem jako přišel do toho Česka, tak vlastně ten můj job, který jsem měl, tak byl vždycky v rámci inovací a inovačního managementu, což je víceméně, že hele, máme ty vole ve firmě 1000 nápadů na nový produkty, jak vybereme ty 2-3, které se na tom trhu chytnou nejlíp. Jo, a tam máš nějaký proces, nějakou filtraci prostě pětikrokovou, vždycky jako je to strašně specifický pro tu firmu a na základě toho ty jsi potom schopen říct, že hele, takový produkt se prostě chytne, jo. A tohleto
tohle to mě strašně bavilo, tohle to bylo jako naprosto skvělý. Já říkal jsem si, ty vole, to je super, jako našel jsem se, já budu prostě makat v korporátu, nejsem ten typ člověka, který by si prostě jako vytvořil svůj vlastní biznis, vůbec ne, o to ty vole, to jsem říkal, ježíš, to, na to jsou lepší, chytřejší. Tak to chce velkou odvahu, že jo, se nadechnout a skočit do té studené vody. No a pak přišel ale zlom. Hele, a tohle to jako byla taková ta pracovní část, jo? A pak byla ta osobní část, kde jsem hrál hry prostě počítačový. A jak říkám, to se nikdy nespojovalo, jo? Až jako přišel ten moment, kdy já jsem byl lehce zfrustrovaný v práci, protože měnilo se tam jako konstantně vedení. Ty produkty, které já jsem třeba připravil, tak tam přišel nějaký novej třeba markeťák, jo, a teďka potřeboval je předělat a prostě strašně se to natahovala ta energie, už jako ta mladá energie, jako cítil jsem se jako demotivovaný a říkal jsem si, ty vole, já tady nebudu, jako mohl jsem si říct, hele, sedu na to, já mám jako pěkně zaplaceno, tak já tady budu jako tolerovat to, že se vlastně jako nic neděje, jo. A v téhle ty frustraci já jsem viděl nějaký herní turnaj v Katovicích, kde americký tým reálně zahlásil, že hele, my tady prostě používáme léky na předpis, abychom se soustředili. A v té době to jsou takové ty léky pro ty hyperaktivní děti a tak. To si pamatuju, no. Přesně tak, takže jako takový prostě věci, které jsou určené na léčbu narkolepsie, ADHD nebo různých neurodegenerativních onemocnění, tak jako fakt mladí kluci, kteří hráli o takový velký peníze, tak to tam zubali, aby prostě drželi pozornost. A to je fakt jako špatně, jo? To je prostě blbě. A v ten moment se mi ty dva světy prostě prolnuly. V ten moment jsem si řekl, ty vole, já jsem jako schopnej s tím mým know-how, protože co ta moje práce obnášela, já jsem jezdil po celém světě a vždycky jsem hledal jako ty nejlepší ingredience, ty nejlepší produkty pro nějaký specifický problémy. Tohle si neumím dost dobře představit, já si to představuju, jak, ty jsi mi to už o tom jednou povídal, co mi to, mě to přijde, že jako když kuchař hledá prostě pro svoji geniální polívku po celém světě tady správný chili, papričky, odsaď. Jo, a tady, jo, tady tak, odsaď. Přesně tak. Já si to úplně takhle si to jako představuju a ty jako prostě zhledal, když to řeknu blbě, Jeden konkrétní věc, který by se tobě hodil a měl co nejméně jako těch špatných vlastností a nasypal to k sobě dohromady. To byla ta tvoje práce, když to řekneme, laicky se o tom teďka chci pobavit. Vždycky záleželo na zadání a já jsem se zaměřoval na hledání buď už hotových produktů, jo, takže fakt jako jsem hledal buď jako léčiva reálně, který řešil nějaký problém nebo nějaký zdravotnický prostředek, který už byl jako reálný a ten jsme si potom licencovali zpátky do firmy. A nebo když jsem viděl nějakou velmi zajímavou složku, kterou jsem považoval, že můžeme velmi dobře využít v rámci portfoliových značek, tak jsem jako si něco pozjišťoval, kouknul jsem se, jestli ten research, který za tou složkou je dobrý. A pokud to prošlo tím mým filtrem, tak jsem si to jako přinesl z té konference domů a pobavili jsme se o tom jako s týmem. A pokud to dávalo smysl, tak jsme to prostě pustili dál a začali jsme ten produkt vyvíjet pro nás. Jo? Ten prostě interní, pro ty interní potřeby a pro ten interní tým. Jo? No. A zpátky k tomu turnaji, v ten moment se to vlastně tak nějak celý propojilo. A jsem si říkal, ty vole, já jako jsem schopnej fakt jako pozbírat ty věci, co jsem viděl, co jsem naučil a využít ty experty, které já kolem sebe mám, abych vytvořil produkt, který bude adresovat přesně tuhletu potřebu toho jako toho soustředění, té energie, ale nebude to jako ty lidi úplně odjebávat a naopak dlouhodobě to bude přinášet zdravotní benefity. Takže tohle mě zajímalo. Ty jsi říkal, že hledal jsi teda tu věc, co potřebují ty hráči, to byla tvoje inspirace, že jsi chtěl to nakopnout a bylo to, že to bylo out of the blue, že jsi říkal, tohle tě potřebujeme a hledal s čím to uhasit, nebo jsi měl už něco, co jako, že řekne, tohle kdybych těm hráčům dal, tak nepotřebuju tady tohleto. Přesně tak, hele, já už jsem tu vědomostní bázi jsem měl.
A z velké části jsem byl schopen jako už si sám vytipovat prostě nějaký složky, které jsem věděl, že se budou hodit a které budou dobrý. A věděl jsem velmi dobře vyhodnotit, proč prostě ty léky na předpis jako úplně dobrý nejsou. A teďka to vlastně jenom bylo o tom to doladit. Doladit to fakt jako s těma expertama, pobavit se o různých synergiích, které mezi těma složkama budou, najít správný zdroje, jo, protože strašně, sice jako fakt velký problém v rámci prostě světa doplňků stravy, tak je ten, že ty můžeš vzít sibířský ženšen od nějakého výrobce a pak od druhého, a to jsou diametrálně jiný extrakty. Některé extrakty jsou super kvalitní, standardizovaný na různý účinné látky, změříš to, fakt to tam je, ale bohužel existuje prostě velké množství výrobců těchto extraktů, kde to vlastně jako není a neřeší se to. Jo? A tohle to je prostě bohužel jako ten problém. Takže hledáš ty správné dodavatele a postupně se ti to tvoří, až vytvoříš prostě první nějaký jako malý prototyp tablety, jako cucací, která ta první byla extrémně hnusná a možná uděláme nějakou limitku, ale si pamatuju, když mi to kolega vývojář jako přinesl, hej, tak Michal, tady to máš a je to jako asi já si okay. pamatuju, a to je zase všechno z autobusu, to byl autobus je geneze našeho vztahu, že ty jsi mi tam jako, nebo ty jsi tam donesl nějakou jako prototypovou verzi a dával jsi to tam jako ochutnat. Jo, to bylo něco jiného, ale představ si úplně první verzi Medbonku. Jako fakt, nikdo to ještě jako nikdy neviděl, Aha. nikdo to neskoušel. To bylo mega hnusný. A existuje to někde? Jakože je možnost, že máš nějakou skladovou zásobu? Ne, skladovou zásobu nemám, ale jsme schopni to kdykoliv jako udělat znova, protože vím přesně, jaký složky tam byly, v jakých poměrech a vím přesně, co jsme ještě neuměli, aby to vlastně nechutnalo tak, jak potom byla vlastně první verze, která byla 18. iterace. Takže to, co teďka tady mám já na stole, abych ti udělal radost, že si to dá před sebou, tady tato, ta 18. verze od prvního nápadu. Ne, tohle je tak jako už 90. verze, jo. Protože my jsme jako Medbonk vlastně měli jsme první verzi, to byl úplně takový ten modro-červený design, pak byla druhá verze a tohle je třetí verze. Jo. A každá ta verze má nějaký prostě chuťový iterace. Lidi v chatu píšou, že ta první verze tak hrozná nebyla, napíše Moudrej Stůl, tak koukni, nebylo to. No, protože jste měli, moc krát děkuju teda, že tady jsou lidi, kteří si kupovali a věřili vám už tak strašně dávno, to je pro mě úplně neskutečný. Ale vy jste vlastně, ta první verze byla 18. iterace, kdybyste měli první verzi, ty vole, tak... A čím to tak, jako, to bylo tak extra hořký, nebo prostě to bylo nejedlé? Kdybyste to měl popsat? Když jsi popsal první chuť prvního Medbonku, když jsi to ty sám dal do té pusy. Jo. Hořký mídlo s borůvkama. Hořký mídlo s borůvkama. Samozřejmě nechci teďka tady absolutně nechci žádný výrobní tajemství nebo tak něco, ale jak moc velká poměr je na chuť proti tomu, aby to bylo ty účinné látky. Určitě jako, určitě musí být nějakým způsobem kompromis obého. Jo? Jak moc je kladený důraz tady na to, aby to nějak jako chutnalo proti tomu, jak ty to účiny? Nejmíň jak můžem. Ta účinnost je prostě prioritní pro nás. Jo? Takže, ale jako ono to moc dobrý není, jako se přiznám, jako mám tě rád, takhle. Že bych měl zrovna tam chuť, jako si to tady... Není to bonbon, jasný, víš, že to je prostě, jako furt je to nějaký farmaceutikum, který my chceme, aby nějakým způsobem chutnalo, aby tam vlastně byl ten i senzorický zážitek nějaký prostě z té chuti, z té vůně, ale není to bonbon, jo, to zase jako nejde, když prostě vemeš fakt extrémně dobrý prostě herbální extrakty, tak ty chutnají hnusně, jo, ty fakt ta bakopa třeba chutná jako mídlo, to je hrůza, to prostě, tak já jsem to jako takhle vždycky zkoušel a já jsem jako člověk, který se sežere všechno, vypije všechno, nemám s ničím problém, ale individuálně, když fakt jako vemeš dobrý extrakty, tak je to potom oříšek to tak namíchat. A existují tam různý triky, víš, jak to můžeš v rámci toho složení třeba zamaskovat. Jo. A dobře se maskuje hořkost třeba malinou,
Takže existuje tam jako hodně takové, a zase specifickým extraktem jako z malin. Takže dá se s tím určitě jako hrát. A další debilní dotaz z laického charakteru. Ty si řekneš, že je to potřeba zamaskovat malinou. Kde se sakra koupí jako malina pro tenhle ten účel? Nechci se ptat na účinné látky, to nebudem řešit, ale malina snad tak tajná není. Jako jo. To prostě máš nějaký speciální trh, který jako zavoláš potřebu dva vagóny malin v tomto prášku. Máš přímo výrobce prostě ochucovacích extraktů a myslím si, že my máme jako tu malinu, bereme od švýcarské firmy Firmenich, který dělají přírodní organické extrakty, které jsou fakt jako zaměřený na dlouhodobost, na to, že vlastně jako nepoužívají žádnou syntetiku a tak, takže jako fakt jako se snažíme. Takže najdeš si zase jako člověka, který, nebo firmu, která vlastně jako tohleto tomuhle rozumí a zaměřuje se na to a zaměřuje se na farmaceutickou výrobu, protože tam je nějaká důležitost prostě na kvalitu a zkoušíš jako řešit, jestli jako to sedí do toho produktu nebo nesedí. Jo? A jako fakt Firmenich jsou světová topka v tomhletom a my třeba od nich tu malinu jsme brali. Teďka už tam malinu myslím, že máme minimálně, ale do té první varianty to bylo od nich. Takže do té hnusné byla malina a pak jsme přešli na jinou dobrotu. Přesně tak, jako vždycky tam trošku ty maliny je, zase na nějaké zamaskování, ale ne, pak to zkoušíme různě. No. A ty mluvíš jako v první osobě, zkoušíme, děláme, jak moc ty sám se na tom jako aktivně podílíš, vyloženě na tom procesu toho vaření? Já jim do toho, já tam u nich stojím, ty vole, čumím do toho a kecám jim do toho furt, to nemají rádi, ale je to jako ta část prostě práce, která mě extrémně baví, takže dost. Můžeš nám to drobně popsat bez jakýkoliv prozrazení věcí, jak vypadá to prostředí, kde se to, jakože to je laboratoř, kde všichni bílí pláště a tam jsou váhy a tam se to prostě odvažuje a vy prostě to takhle funguje, představu si to správně. Jo, velmi, velmi správně. Jako, představ si jako extrémně čistý prostředí, všichni mají takový ty čepice, aby jim nepadaly vlasy, mají laboratorní prostě pláště a záleží zase na kvalitě laboratoře, ale máš tam různý homogenizátory, takže ty si navažuješ ty jednotlivé složky, pak to dáváš do takový malý pračky, která se ti točí a homogenizuje to, pak z toho máš homogenní, to znamená všechny složky jsou promíkané rovnoměrně směs, kterou potom nacpeš do třeba nějaký malý tabletovačky a vyplivnou se ti z toho prostě tablety. A to bylo takže, to, co jsme měli v tom autobuse z toho pitlíku. Jo, přesně tak. přesně tak. To byly ty VIP. A já tak vždycky testuju, jako, protože, hele, jak říkám to, jo, já fakt jako sežeru všechno a často už ten můj... Tolerance k hnusnosti je příliš otupěla. jo, hele, já se koukám na to, jestli to má ty složky, co to potřebuje a fakt jako já bych jedl cokoliv, takže tak. Co tvoje žena? Jak tvoje žena a práce? Jak moc si od ní třeba necháš radit? Je to tvoje takovej ten člověk, který mu prostě doneseš tady tuto a řekneš, prosím tě, jak to funguje? Zajímá mě tvůj názor. Jak to máš? Hej, Mermon by nebyl bez mojí ženy, jako vůbec, jo. Aby bylo, Regi je extrémně nadaná, co se týče grafiky, jo, co se týče prostě toho, taky přichází z farmaceutického biznisu, takže pomáhala mi s zladěním složení, s komunikací, pomáhá mi jako s extrémně velkým... Takže byla, byla úplně od začátku při zrodu Medmonku. Jo, hele, Regi namalovala to naše logo, my jsme ho malovali společně. Jo, takovýho toho mnicha v tom zvláštním tvaru. Jo. A ona reálně tohodle vlastně, jo. Jo. Já se zvednu.
ona ho jako reálně nesnáší. ona ho reálně nesnáší, protože že to někdo člověk a pak si to okoukáš a fakt to ty vole, říkáš, ne, už to proboha, to logo změň, to je hrozný, to jsme vytvořili společně po x jako různých iteracích. Já říkám, Regi, ty vole, my to nemůžeme změnit. To nemůžeš změnit, to je ono, to je firma. No počkej, my to nemůžeme změnit, protože reálně teďka 6 lidí má Mad Monk tetování. Ne. Ne. Jo, tak fakt, jako lidi normálně si... A to jako, musíme mít se s váma spolupracovat, ale nechci, že? to tě čeká v tom druhém roku. Aha. Tak když se prodlužuje slouva. Sakra práce. takže fakt jako nemůže. Nemůže, je, ne, je jeden z těch 6 flash, protože tam se to ztratí, že? Není tak právě. Jediné, kde to nevadí, tak... Promiň, Fleši, mám tě rádi, jako... To je... Ale to jsem si říkal a hele, fakt já to logo mám extrémně rád a už ho prostě nezměníme, jo, to už je smůla, ale zase, že jo, ty to znáš úplně nejlíp. Graficky vytvořit něco, co se ti bude, to jsme třeba vůbec nedomysleli, víš, hej, a co kdyby to bylo, co když to dáme na bílý pozadí, bude to fungovat? No samozřejmě, že to nefungovalo vůbec, víš, tak teďka co s tím, že a řešíš to různě, ale naštěstí jako teďka. Ale to už je ten charakter, to už je něco, co už to má tu svoji věc, má to ten charakter. Když jste začínali, kreslili jste to logo a dělali tady tyhle ty věci, co byl ten úplný začátek, když šel někde si nechat vyrobit do nějaké půjčené laboratoře první várku? Které jestli to takhle bylo, tak si to jako představuju. Jo, jo. Hele, já jsem zase velmi... jak to říct, poznamenanej tou mojí práci v inovacích, jo. A jako fakt jsem takovej, že hele, bejt si jistý, že ten nápad bude úspěšný, nebo minimálně zkusit snížit to riziko, že to někoho třeba nebude vůbec zajímat, jo? Nebo bude zajímat. Tak vytvořili jsme si prvních 1600 tablet, protože to bylo vlastně z nějakých těch vzorků, co jsme si udělali. A jsem si říkal, OK, máme tady 1600 tablet, jo? Jdeme to zkusit prostě rozdat. Máme zatím nějaké zkoušky, testovali jsme to na hráčích, funguje to. Ale teďka jdeme zjistit, jestli jako reálně to bude zajímat. Jo? A vzali jsme těch 1600 tablet, ne všechny, ale jako pár. Vzali jsme tuším 500 tablet a jeli jsme do Frankfurtu, kde jsem neměl, protože tehdy jsem hrál Dotu, byl tam Dota turnaj, a jsem si říkal, hele, tak co kdybychom si ty tablety dali takhle do kelímku a před tím stadionem je v tom kelímku rozdávali. Určitě to je dobrý nápad. Ty schodil jako s práškama mezi lidma a rozdával si to jak ochutávku síru. Normálně jsem měl takhle ty vole kelímek na pivo a dáte si moji fialovou tabletu a právě jako v tom Frankfurtu jako lidi, jo, jasně, dám si. Ale jako hned mi to bylo strašně zvláštní, že ty vole, oni si asi jako myslí, že jim tady ty vole nabízím nějaký drogy, který si potom jako nechávají na večer a můžou jít jako zapařit někam do klubu, jo. A tak jsme udělali jako krok dvě, udělali jsme zase jako designově leták, který jsme si vytiskli a tu tabletu jsme na to nalepili. Aha. A ten leták byl určený proto, že hele, tady máte leták s tabletou, tady máte popsaný, co vlastně jako ta tableta dělá a pokud vás zajímá tenhle ten produkt, tak musíte jít tady na tu webovou stránku a zapsat se do nějakého newsletteru, který když vlastně my ten produkt spustíme na trh, tak budete o tom vědět. A měli jsme 500 tablet, 500 letáků. Extrémně náročná práce z hlediska odmítání lidí, jako rozdávat letáky. To je hrozná věc. Dělal jsem to ze svojí taneční školou, když jsme začínali roznášet letáky, taková ta ignorace. Obdivuju lidi, co to opravdu dělají. Je to velmi těžká práce. Přesně tak. Ale jsem si říkal, hele, jestli z těch 500 letáků se jeden člověk nám tam zapíše a bude ten e-mail vypadat trošku reálně, tak do toho jdeme. A zapsalo se nám tam jako 30 lidí, takže jsem si říkal, OK, tak teďka už prostě jako musím. Jo? A jsem v unikátní pozici, abych vlastně tady vytvořil produkt a bohužel to znamená, že budu muset podnikat, což jsem si v té době jako vůbec nepředstavoval, co to může být nebo nemůže být. A pustili jsme se do toho. Ty mluvíš v množném čísle, pustili jsme se do toho. Kdo byl, jak velký byl ten tým? To byl ty a tvoje žena, ne?
Jo, já si dělám přesně tak, já si dělám vždycky prdel, protože že řešíš ty vole, jako jdeme tady testovat jako nějaký to, ale reálně já ten tým na počátku nemám. Tak co udělám? Udělám to, že v rámci kontakt a sekce na webu dám 4 oddělení a všechny budou směřovat na můj mail. Takže jako reálně... Jo, musíš se nějak začít, jo? Každý, přesně, jako přesně tak. Musíme to hrát ve velkým, pofejkujeme to, koukni se na mě, já jsem si to studio nakreslil. Jo, taky to vypadá jako drá produkce, ale tak jsem to tady maloval doma, jo, takže já ti rozumím. takže fakt jako to byl vlastně ten počátek, ale vždycky jsem měl, já jsem kolem sebe měl fakt jako špičkový experty, se kterýma jsem to konzultoval, řešil, jako nikdy jsem v tom nebyl sám, jo. A nenarazil jsi někdy na takový ten zvláštní problém, že třeba přišel za někým s tím expertem a říkal, chci dělat proto, aby hráči díl vydrželi, říkaj, neplýtvej svůj talent, zachraň svět radši, vymysli lék na škytavku nebo nějakou takovouhle věc, jo, jako nebylo to třeba pro ně jakože, a teďka to beru se vším respektem, ale jako třeba pod jejich úroveň, že se třeba jako setkal, že chceš dělat tady tohleto. Hele, já jsem měl to štěstí, že mě znali. A viděli, že ty produkty, které jsme společně už vyvinuli, nebo já jsem dal na trh pro ty další firmy, tak fakt jako byli úspěšní. Jako fakt my jsme udělali jeden projekt, který jsme dělali tak po 2 letech na trhu, tak dělal obraty třeba 25 milionů euro. Jako to bylo šílený, víš. Takže oni jako věděli, že jako možná tam ten kluk sem tam něco trefí, takže sice se samozřejmě na to koukali, ty vole, což je jako hráči a což je oni hrajou jako o takový peníze, ale měl jsem vlastně jako s nima tu zkušenost, že hele, Michale, víme, že jako něco tam umíš a my ti s tím prostě jdeme pomoct. Takže tak. Pro mě, když jsem se já setkal s Milonkem, tak bylo v podstatě kvůli tváři Twitche, já jsem tady v tomhle toho fakt neznalej. Ještě jednou se ti tady teďka oficiálně chci zeptat, omluvit za moje legendární a ty si kdo. Promiň. To je úplně skvělý, hele, to je součást prostě toho skvělýho obsahu a vlastně je úplně skvělý, že to celá jako Twitch komunita potom převezme a že to vlastně, víš, jako obohacuje no. Takový to lore, jo, Twitchový, a to mě strašně baví, takže... To je naše první komunikace, bylo, že jsem Archontě a ty jsi kdo. A já jsem fakt nevěděl, jakože obecně, jakože tady tenhle, takže jsem se s Madbonkem setkal úplně poprvé, v podstatě až tady s tím letím. A mě osobně, a to je teďka zase jenom můj osobní názor, je ten fokus na ty hráče tak nějak, jak to říct, skoro až striktní. Přičemž já, když teďka jsem jako to doporučuju a s lidma se bavím, tak mě se ozývají třeba strašně moc lidí, kteří to neberou kvůli tomu, že chcou hrát. Berou strašně moc, jsou třeba řidiči kamionu, řidiči nákladňáku a tak, no, strašně moc, já zase tak to nemám, jo, ale prostě se ozývají tady tyhle lidi, že to je jako k tomu, ale přitom to nepůsobí, že jako vy na ně cílíte. Jo, tohle to je fakt takový... Tohle to jako zabředává hodně do tématu marketingu a do tématu značky. Jo. A značka fakt jako může být silná, pokud je hodně zaměřená. A teďka si třeba představ, že bychom měli Madmonk na tom na webu, naběhl bys na web a teďka by si tam měl vedle sebe hráče, řidiče kamionu a potom třeba nějakou jako mamku na mateřský. Jo. Jo. Tak bylo by to a nemůžeš vůbec komunikovat stejnou řečí. Chápu. A bylo by to pro tebe, víš, jako bylo by to pro tebe kredibilní. Já to beru jako pochvalu, že jenom, ale chci říct, že mě to jako překvapilo, že tady tohleto, jakože ten úzký fokus je docela sázka na jednu kartu. Tak jsem to jako, v tímhletím směru jsem to myslel. Jo? A evidentně to asi funguje, jo? Takže tohleto, a i ten název. Prosím tě, jakým způsobem vznikl název Madmonk? Hele, ono to fakt jako funguje, protože já jsem jako vyrůstal v tom herním světě, jo, a myslím si, že a mě baví prostě, extrémně mě baví ten humor, mě baví si ze sebe prostě dělat fakt prdel a tohle to jako kdekoliv jinde bychom si nedokázali to, jo, to prostě nemůžu dělat v té korporaci, tam to prostě nefunguje, jo. Aha. A ještě jenom řeknu jednu věc, že vlastně
My kromě řidičů, kromě studentů, tak máme strašně hodně v Olmouci, extrémně hodně doktorů si MedMonk kupuje, reálně. Fakt jako ještě známých, protože jsme s nimi pracovali, tak máme hodně zákazníků doktorů. Já zdravím z Olmouce, fakultní nemocnice je ode mě reálně 400 metrů, ale... No, vidíš to. Ale vlastně jako vždycky to zaměření těch hráčů, tak ten hráč jako to třeba uvidí prostě u tebe nebo u někoho jiného. A pak si to veme do té práce. A v té práci třeba to, hele, co to tady máš za tablety, dej mi zkusit. A pak vidíš, že jim to prostě nějakým způsobem funguje a už se to jako dostane dál, jo. Ale to zaměření dělá to, a že si nás fakt, a ten člověk se nás rozhodne vytetovat prostě někam na svý tělo, jako do konce života, víš. Jako, a to bychom a tohle je strašná odpovědnost. Jo, já to mám trošku z té druhé věci, protože já jako ilustrátor, tak jsem už pár jako tetování jako navrhl. Ale a i tak mám jako k tomu strašnou odpovědnost, že ty ukážeš nějakou čárku, ten člověk to jako má na furt. Jo, že to je, ta zodpovědnost je šílená. Ale ještě, jak je nepustím od názvu MedMonk. Jak vznikl název MedMonkv? Já jsem to, tyjo, já to nechci otevírat a hele, já si lehce se tady jsem dobře. Tam kouknu do chatu a už tady vidím hyperfokus formula, jo, takže ono se to, název MedMonk zase, jo, jak prostě přicházím se inovací, tak je vždycky strašně důležitý chránit si svoje IP, duševní vlastnictví, intellectual property. A součástí toho IP je i ten název, který je super jako nějak vychytat a mít vlastně originální a chycený, zvučný. Takže nějaký to názvosloví tam vždycky taky jako hrálo roli, když jsme vymýšleli nové produkty. A já jsem věděl, že hele, my musíme najít něco, co musíme registrovat hned na EUIPu, což je takovej mezinárodní... Registroval jsem naši školu, kancelář, potřeboval jsem, aby naše jméno zůstalo naše. No přesně tak, takže tohleto jsem hledal. A pak samozřejmě chceš najít název, který bude volný na většině platform, domén a takhle. Jo. Tak jsem, dělal jsem si listu a furt to kurně nebylo ono. Furt jsem říkal, tyve, to tam něco chybí. A furt jsem něco to. A pak jsem si hrál jako s tím slovem med a pak jsem hledal jako nějaký slova, který by se k tomu hodili a pár jsem našel a skončilo to vlastně u MedMonk, takže vlastně je to jenom nějaký brainstorming a ideace zvučného názvu, který nebude, a když jsem na to přišel, říkal, ty vole, to je skvělý jméno, a hned jsem hledal, hned jsem zkoušel domény a hned jsem to vlastně kupoval, jo, takže a ten stres třeba, když požádáš o tu ochrannou známku, reálně ten proces třeba trvá 3/4 roku, než ti to registrujou. A jsou tam hájená období, kdy se ti kdokoliv může vyjádřit k tomu, že hele, mně se to nelíbí, zrušte jim to. Jo. A ty to potom musíš obhajovat a stojí to peníze, jo? Takže to se nestalo. Takže ta obálka, jak přišla, já to mám z vlastní zkušenosti, když přišla ta obálka, tak spadl strašný šutrák ze srdce, jo, je to moje. Je to jméno je moje a už kři z těch vlastně na záda. Jo, tohle to známe. Když teda ty jsi přečetl chat, který my teda tady neděláme, a ty jsi tam řekl nějaký jméno, že jsi tam trolili, tak ty jsi evidentně pustil do světa i nějaký jako jiný jména, který byly původní. Jo, já si tyhle ty věci uchovávám, já si uchovávám i, tyba, já bych to možná, já to možná najdu, jestli ti to nebude vadit a možná bych ti to poslal. Rozumím, to nebude vadit, klidně mi to pošli. Otevřu si archivy MedMonku a já zkusím najít úplně první reakci chatu na MedMonk. Takže ty se všechno tak jako necháváš jako... Takže cokoliv jo. Řekneme, může být použito proti nám kdykoliv, jakkoliv. Počkej, kurně, jak to bylo? Ale mně se líbí, jak ty, když tě člověk trošku dobírá, jak ty to bereš vážně a stejně to snažíš se vědět. Vrátím se zpět, než ty to najdeš, k naší zkušenosti z MedMonk Party. Když ty jsi mě zavolala, já jsem si přebíral 6-úhelníkovou cenu a já jsem si tam udělal legraci s chlebíčkama. A ty jsi prostě sehnal ty chlebíčky, protože to prostě zbral, jakože to už jsem ani nečekal, jakože budou. Jo? Přátelé, jim to chci říct, že vy, co jste sledovali na streamu a tak, jakože já jsem si tam stěžoval, že nemám chlebíčku s půl vajíčkem, tak asi za hodinu a půl přijel nějaký Uber driver a dovezl 6 chlebíčku, někde sehnali v Praze, abych měl jako chlebíčky s půl vajíčkem. Takže v tomto...
Jo, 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 je to tak, ale tak já ti ukážu úplně první, ty vole, a tak to jsem rád, že jsem to našel. Úplně první seznámení a unboxing, unboxing na Twitchi. A ještě tady najdu, jsem to sledoval, myslím jsem, že to, ještě jsme měli, my jsme ty tablety neměli v petce, jo. Měli jsme to v takovým jako obalu, který byl pro dvě tablety. Počkej. Jo, tak a tady je druhý, a tady vlastně ti ukážu ten úplně prvotní, ten prvotní design jako toho Madbox. Posílej, já to ukážu. Posílám ti to na Facebook, no. Takže jo. To první je první setkání s chatem a to druhý je druhý setkání s chatem. Tak, čekej, jak to tam půjde vidět. No a co jsem to... Já mám jeden obrázek od tebe tady poslaný. Já ho samozřejmě ukážu za nás na to, já ho ukážu pěkně za nás. Uh-huh. Takhle tak vypadá, já to ukážu před nás tady, otevřu nám televizu, aby jsme to viděli hezky. Tak. Ukážu nám televizi, aby jsme to viděli hezky. Tady takhle to vypadá, teda první, tohle byla první krabička. Jo, to byla první krabička, hele, tohle to je ten druhý kontakt s chatem, jo, to bylo u Martyho a Martyho nenapadlo nic lepšího, než si dát jako Mad Monk pod vykřičník LSD. Takže... Ale zase jako bylo super prostě vidět tu reakci toho chatu. No a první a druhý a vlastně jo, a ten obrázek, který bys tam měl mít předtím. Dobře, jdu se na něho podívat. Takže to je prostě unpacking stream, že to je mega kondom a takhle, jo, takže to bylo tak. No a upřímně to už na té Madbox party, ty lidi, co tam jako tak to tam bylo rozdany v těch pytličkách, tak si tam říkali, že to jsou kondomy, ale je to, je to bylo tak, samozřejmě na party a to se nepočítá. To je na party, přesně, to je na party. Zpátky to. No hele, a já se teda teďka vracím k tomu... Jo, tady mám teď, pardon, já jsem tu televizi místo toho vypla, aniž bych to ukázal. Už to vám to tady jede. Takže tohleto je první. A tím to zdravím, tohle je druhý. A tím to zdravím každopádně Martyho, protože ten je s náma tyhle úplně od počátku a skvělej, takže... A ty tady tohleto prostě tak... máš tak jakože daný, ty to takhle tak máš daný a schovaný, aby to mohl kdykoliv se kouknout na ty začátky. Hele, jako některé momenty mám. Já bych našel ještě jako další moment, který byl, tuším, to se stalo po nějakých 4-5 měsících, co jsem začal. Těch témat jako je hodně, jo. Tam jsem jako k té ochraně. OK, taková rychlá odbočka. Pojďme. A pak udělám takový kotrmelec a zkusím se vrátit k tomuhle, k tomu druhému milníku. Ale k té ochranné známce třeba, jo, to, že vlastně se ti to ta ochranná známka registruje, tak neznamená, že někdo si nemůže vytvořit podobnou ochrannou známku, což se nám vlastně stalo, jo. V Německu prostě vznikla firma, která se jmenovala Mad Monk a prodávala taky kávy. Energetický nápoj na bázi kávy a něčeho ještě, jo. To vypadalo jak Red Bull, ale to bylo takový ty jejich Flying Horse a vedle toho byl tady tohle. Jo, jo. Já jsem v Německu bydlel a já si to tam pamatuju, protože já jsem pracoval tenkrát ve firmě, co dělala pití, nápoje. A my jsme tady tyhle ty rozvážili. Já si ten Mad Monk, já jsem si říkal, odkud to Hergot znám, odkud mi to podobný. Ale oni už tam nejsou. No nejsou, no, protože my jsme s nima šli do normálně právního sporu, protože my jsme měli preferenci na tu ochrannou známku a vyloženě kvůli tomu, že ta fonetická podobnost byla strašně velká. Když člověk řekl Mad Monk, tak nejdeš hledat v Německu Mad Monk Q, jdeš hledat Mad Monk, že jo. A nejdeš třeba je, anebo prostě protože to bylo jako nějaká německá entita, my jsme byli česká, tak ten Google vždycky preferuje lokální výsledky, tak jim tam prostě ukazoval ten jejich prostě produkt, jo? A to byl problém. Jo, a takže tak to si okamžitě řekl, stálo to za to, tu jsi zaregistrovat tu známku. To je prostě ono. No přesně tak, stalo to za to a jdeme to, ale stejně seš jako nervózní, ty vole, povede se to, nepovede se to, teďka dáváš důkazy dohromady, posíláš jim tyhle ty obrázky, které jsem ti poslal, že hele, opravdu jsme už fungovali v roce 2017, vidíte tady tenhle ten vykřičník LSD, to jsme opravdu my, jo, a tohle teďka vysvětluješ.
a neřeš, a musíš to řešit na různých frontách a řešit to třeba i s německými právníky, protože tam je to, ty německý právníci 950 euro na hodinu. To je prostě ne, jako šílený úplně. Každopádně, hele, po roce a tři čtvrtě, co já jsem byl jako, já jsem byl fakt jako hodnej na ně, jo, protože říkám, hele chlapi, ty vole, já tady nechci jít do sporu, měli jsme jako několik diskuzí, já fakt jako nechci jít do sporu, tak já vám vymyslím nový názvy a reálně jsem jim vymyslel 3-4 názvy, které se jim hodily, byly dobrý, já bych si je zaregistroval a oni jasně nějak se prostě domluvíme a pak ty vole, to byla jenom taková natahovačka, tak jsem říkal, hele, tak OK, tak asi se jako nechcete domlouvat, takže jdeme se soudit a jdeme to řešit na EUIPu a nakonec vlastně jim jako došlo, hele, ten jako konflikt je docela drahej. A nám se to vlastně neto a rozhodovali se dlouho a pak už vlastně neexistujou, jo. Buď zkrachovali, zavřeli to. A to se stalo jako nedávno, tak 2-3 měsíce prostě zpátky, ale jako extrémní nervy z toho jsou, že jo, protože tady ti jde prostě o značku. No. Takže tak. Hájil svoje medvídě. Byl sta. Přesně. Takže to byla ta odbočka k té ochranné známce. A teďka ten druhý mílník, co jsem chtěl říct, tak vlastně byl ten, kdy to je jako strašně, to je skoro až jako nepochopitelný, jo, ale ty si vytvoříš nějaký web madmonk.gg a teďka ty vole napíšeš do Google madmonk jako s kvečkem a ono ti to ten web nenajde, jo. A ještě Google měl takový nutkání a když se to přestalo dít, tak to jsem oslavoval asi úplně nejvíc, kdy vlastně vždycky ti napsali, jsi tam napsal, hele, tak já jdu hledat Madmonk, už nás to najde, nebo nás to ještě nenajde. A fakt 4 měsíce to vždycky nešlo, nebo ten Google napsal, did you mean, nemysleli jste náhodou Madonna? Jo, fakt tak, že vlastně jak si dal Madmonk a Google ti vlastně dával Wikipedii Madony, ty vole. Takže my jsme vlastně měli štěstí, že Madonna nezažalovala nás teďka zpátky, že jako kazíme to tam. Přesně tak, takže a jakmile už jsme se začali prostě objevovat různě, jo, tak to bylo skvělý a už jsme potom pro vlastně Google existovali, no, takže tak a to byly ty úplný začátky, kdy jsem ještě já chodil na poštu z balíky, nejhorší, jako chodit na poštu, pošta je omyl, to je hrozný, když tam vždycky jako jdeš těma balíkama, ta paní tě chce zabít, pak tam já to vím. Chodím posílat vždycky každý měsíc obrázky pro tady se. Ještě jsem to neposlal tenhle měsíc. No, pošta, chci být taky už, nechci chodit na poštu. To jsi dělal všechno ty jsi prošel tím odsporu, aby jsi to všechno jako udělal, ale teď, když dáme fast forward a dostaneme se teď, tak seš na čele docela velkého týmu lidí a máš se za co otočit. Můžeš se podívat za svoji práci, za to, co za tebou teďka jako je. A je patřičně vidět, že jsi na to patřičně hrdej. Já si pamatuju zase, když jsme se potkali poprvé naživo, tak jsem já přijel k vám do kanceláří a ty jsi mi to tam všechno šel ukázat. A ty jsi mi to ukazoval jako hrdej teďka. To bylo strašně milý. To bylo takový to prolomení ledu. My jsme se viděli asi minutu. A ty jsi mi to začal všechno ukazovat takovým tím způsobem, jakože koukej tady takhle, máme tady to a tady stojím já, tady vedle mě je Šárka, tady máme to, tady bydlej bezděláci pod nama, tady to máme takhle hezky udělaný a to bylo strašně milý, jak jsi mi to všechno tak jako ukazoval, protože je vidět, že máš jako na co být hrdej. Jako ta kultura firmy, která teďka je vidět z vás naven, působí velmi uvolněně a velmi, velmi profesionálně. Ale je vidět, že je zatím obrovská práce. Obrovská práce udělat tady takovejhle, už dalo by se říct, velký kolos ve srovnání s tím, když jste se ženou chodili s pixličkou nabízet růžový tabletky hráčům ve Frankfurtu. Jo, je to mazec, jak rychle ten čas utíká, ale furt jako jsme na, já moc krát děkuji, že to takhle vnímáš a mám radost, protože jako najít lidi, kteří nějakým způsobem jsou schopni se zřít s tou kulturou, jsou schopni fakt jako nabídnout tomu Madmonku, víš, jako trochu sebe, trochu toho svého kouzla a mají to kouzlo, tak je strašně jako složitý, jo. A myslím si, že tam teďka máme, tak doufám, že tým právě bude růst a budeme pořád jako hledat a nacházet tyhle ty kvalitní lidi, ale jo, jako je to fakt jako cesta.
která, já jako fakt furt si říkám, že jsme na počátku. Furt jsme na počátku, i když je to už pár let. A to ono. A to, co se týče prostě mě, tak samozřejmě je tam jako nějaký progres. To si myslím, že jako podnikání vůbec je. Tak vždycky je potřeba hledět dopředu a mít tu vizi jakože před sebou, že jo? To je to, co ty potřebuješ. A jak i z tebe poznal, tak ty vždycky máš tu vizi před sebou, co tak jakože je. Jo? Máš takový to, kudy půjdeme dál, kam směřujeme a kde je ten náš cíl v té krátkodobé, dlouhodobé, střednědobé, které, a máš to a jdeš si za tím. A to je to, co ukazuje mě možnost, když vidím úspěšného člověka, tak většinou tady tohle to má. Není úspěšný teď, ale myslí si, že bude úspěšný dál, přitom už je, jo? Ale tady tyhle ty tvoje cesty. A ty to se snažíš dávat i do té filozofie pro svoje spotřebitele. Teďka, jak máte udělanou tu cestu, nebo máme, já už to budu taky hlásit, jo. Máme udělanou tu cestu mnicha a podobně, takže jako ty se snažíš ty lidi naučit i nejenom tady políkat růžový ty, když to je potřeba, ale učíš je to plánování a dělání tady toho. To mě ale trošku přivádí jako je myšlence. Když jsem si jako prostudoval tady tuhletu jako krabičku, jo, a jmenuje se to měsíční plán. To je jenom na únor. Přesně tak. Tam jich je 28. Ale to je... Já jsem chtěl říct, že mě přichází vždycky jenom únorový balení. Vidíš to. Hele, to je... Já jsem si trošku kousnul na chuť venvonku. To balení... Tam kvůli tomu, že MedMonk jako je stimulační produkt, jo, a dávkování je 1 až 2 tablety denně, a ty, abys jako nějakým způsobem čerpal z těch okamžitých benefitů, ale taky si užil ty dlouhodobý benefity na paměť, centrální nervový systém, prokurování a tak, tak je důležitý brát MedMonk jako pravidelně a dlouhodobě. Ale kvůli těm stimulačním efektům, který v tom MedMonku jsou, tak tělo, i když vlastně, a to jsou ty kouzla, které se dějí na počátku, že i když jako jsme dělali všechno pro to, aby tam nevznikala tolerance, že vždycky na stimulační látky tělo si nějakým způsobem zvykne, a vzniká tam tolerance a ty s tím můžeš bojovat, jo? ty tam můžeš nasypat věci, které ti tenhle ten proces budou zpomalovat, jo? Nebo zase jako ti ho budou resetovat do takového toho prvotního stavu. Tak stejně se nevyvaruješ nějaký lehký tolerance. A těch 28 tablet tam je proto, když budeš prostě používat 1 MedMonk denně, 2 MedMonky denně, tak kolik ti na konci měsíce zbyde dní, jako mezera, tak tolik si dáš jako pauzu v uvozovkách. Jo? Takže já někdy beru 1, někdy si beru 2, někdy žádnej a třeba vždycky 3-4 dny, jako v rámci toho měsíce MedMonk prostě nemám. Takže tam už jako, tam je to jako ty si zaplatíš mezeru. Jo, přesně tak, protože ona se hodí a zase potom jako pomůže tomu, aby ten efekt byl zase vlastně ten okamžitý hlavně efekt, aby byl silnější, ale zase ti zaručí to, že se nebudeš připravovat o ty dlouhodobý benefity, které tam jsou taky. U vás v kancelářích, jak moc je těžký jako si dostat MedMonk? Jsou tam všude? Jsou tam všude, takže stačí většinou o nějakou zakopávat. A máte jakože, máte každý nějaký svoje, nebo jsou tam jako, je tam komunismus v rámci MedMonku? Komunismus, já většinou za lidma chodím a jím ty jejich, protože já většinou ty svoje někde nemůžu najít, takže žeruje lidem. takže tak. A jsou tam všechny jako už ta nová verze, nebo jsou tam třeba ještě někde schovaná třeba verze 2.0 a tak jakože? Jo, někteří lidi... Jako že to třeba řekneš, musíme to dojíst. Je. Tohle už neprodáváme, ale tady dáme jakože... Ještě tam nějaký máme, ale lidi si to třeba, hele, fakt tam máme pár lidí, nebo Vojta, ještě možná někdo mají radši tu verzi 2, tak si to fakt sysli. Normálně tam pozbírali po kanclu starý balení a mají tam někde tyhle pod stolem. A já to chci ochutnat. Nemůžeš mi sehnat podpultově jednu, abych to věděl, jaký je kurtola dvojka? Určitě řeknu Vojtovi. Tak jo. Takže jsme domluveni. Ale mně se líbí, jak ty teď jako řeknu Vojtovi, řeknu, já hlavní lidi, se kterými já komunikuju přes MedMonk, je Kristián a Dan. A já musím říct, že Kristián a Dan jsou skvělí. Oni jsou, oni
bez jakýhokoliv teďka zlého zabarvení, to působí až jakože v dobrým slova smyslu, tak jako sektářsky. Vy máte všechny jako takovou tu společnou myšlenku a jdete za ní. Jo? A třeba Kristián se o mě stará skvěle jako úplně nad rámec normálních povinností. Jo? Já jsem otravný, nic nevím, občas mu zavolám. Jo? A ptám se úplně na blbosti. A on prostě naprosto bílý a tak mě odpoví, udělá to, co a jak má. A tady tohleto jsou z mého pohledu a z pohledu člověka, který je na té straně toho dotyku s tou firmou, to je skvělý tým. To vypadá jako tým snů. Ale dostat se takovému týmu snů je strašně těžká cesta. Jak ty zvládl od toho, že jsi sám, budovat tým? Protože tady tohleto je usměvná sluníčková věc, ale přece jenom vybudovat tým, lítají třísky. Vyhazují se lidi, odmítají se lidi, musíš řešit problémy. A když ty jsi takový ten v té pozici toho taťky toho týmu, tak působíš strašně hodně a fajn. Umíš být jako pracovně zlej? OK, hele, tak zase pár těch dotazů, jo. První věc, nepřechvaluj Kika. Tam ještě Kristiána, protože mi to zítra vrátí, jo. A hele, všichni jsou skvělí a všichni se mají ještě fakt jako kam dostat. Jako všichni jsou teďka v Menomogu, tak mají jako extrémní potenciál. A ten váš tým je velmi mladý, ty máš velmi mladý, jsi obklopil mladýma lidma a prostě dáváš jim půdu k tomu růst a je to na tom vidět. Jo, a přesně tak, a je to jenom na nich, jak se vlastně k tomu postaví, jo, že musí přijít na to, že problémy, které se vyskutujou, tak vlastně mají na ně tu kompetenci a tu sílu a ty vědomosti to vyřešit. A pokud nemají ty vědomosti, tak se to mají naučit. Jo? A tohle to si myslím, že hodně lidí tuhle růstovou křivku fakt podceňuje a potom stagnuje. A já jsem viděl, že se jako často lidí baví o nějakých burnoutech a takhle, že prostě vyhoří. Ale za mě to je fakt jenom o tom, že člověk začne stagnovat nějak. A tady tohle to je prostě ta nejhorší věc, co se může podle mě dít. A jakmile člověk má pocit, že stojí na místě a že se nehejbe a vysere se na hledání nějakého řešení, tak v ten moment přichází ta nespokojenost. A to je vlastně jako něco, co já vyloženě vyžaduju od těch lidí. Nebuďte spokojení, snažte se vždycky jako nějakým způsobem tu svoji práci sebe zlepšovat, vždycky tím směrem, který je vám blízký. Jo? To je strašně jako důležitý za mě, vždycky zjistit, kam ten člověk plus minus směřuje. Naprosto většina lidí to neví. Ale mají kompas, že hele, jako tímhletím směrem mě to jako docela baví, takže bych se tam teoreticky mohl posouvat. A já vím, s tím strašně rád pomůžu. Ale zase jako musíš vidět tu druhou stranu, že hele, ty vole, fakt jako snaží se, něco se posralo, tak se z toho poučil, po druhý se to nestane a takových lidí je strašně málo. A když mě najdem, tak potom samozřejmě jsme za to jako extrémně rádi. Jo. Umíš být zlej šéf? Jo, hele, jo. Nebo takhle, zlej. To není zlý. Já podle mě nejsem zlej šéf, přísný ale šéf. Jsem někdy hodně přímej. A snažím se fakt jako adresovat prostě ty problémy, který s těma lidma ohledně práce třeba vznikají. To nejsou příjemné diskuze, protože většinou se točí kolem nějakých jako buď jako slabých stránek, nebo víš, jakože hele, tady to prostě ještě musíme posunout, tohle to se prostě posralo a já rád vždycky jako tyhle ty věci rozeberu, abychom se s tím člověkem na té druhé straně zhodli, že hele, fakt tohle to je ten problém a tenhle ten jdeme řešit, protože my pokud se nezhodneme, že to je ta pravda, tohle to je ten důvod, proč se to posralo a ty si budeš myslet něco úplně jiného než já, tak pak jako budeme mluvit oba o špatným a budeme si myslet, hej, ten je kokot, jo, a nikam se to nepohne. Takže pro mě je strašně důležité se na tom jako shodnout vždycky a tohle to často jako vyvolává emoce, jo, a jedno z našich kulturních pravidel je fakt jako radikální transparence, že fakt jako si ty věci říkáme tak, jak jsou. A když člověk něco posere, tak se o tom jdeme pobavit a není to takový to, hej,
nebudeme se bavit, kdo to posral, kolektivní vina, ne, prostě hele, ty vole, tohleto, měl jsi to na starost, měl jsi ten deadline, posral jsi to. Teďka je důležitý, ať se to neopakuje, poučit se z toho, vzít si z toho nějaké lekce a posunout to, ať se to neopakuje. A tohleto strašně se to lidem líbí, když to slyší, ale pak na papíře. Ono je těžký reálně, pracovat, ne, pak jakože... Pak se to stane a fakt jakože... Podle mě to je jak cesta na nuda pláž. Myslím si, že je to fajn, ale pak se jako vyslít a jít tam je pro, pak to jako to těžký, jako to nakonec jako fakt jo. Udělat. Je to tak, no. Je to tak. Takže, jako, vy jste jako dva takový jako hlavní pilíře firmy, ty a Petr, a ty mi připadáš, jakože ty seš ten hodnější šéf. Jo, že jako kdybys na takovou tu špinovou práci měl toho Petra, a to, ale nakonec si myslím, že to tak nemusí být. Že ty můžeš být ta šelma v tom jako zavřena. Že ty musí být hodnej, ale nakonec nikdo nechce naštvat tebe. To nevím. To se musím. Ale máme fakt jako jiný styly. Jo. Já jsem takovej, že rád lidem pomůžu, že fakt jako respektuju nějakou růstovou křivku, že vím, že na počátku, když člověk třeba fakt jako je juniorní, tak potřebuje hodně pomáhat, pak už si to může dělat trošku sám, až vlastně do nějaký úplný autonomie a to trvá. Petr je takový, že hodí lidi do vody a buď se naučíš plavat, nebo ne. A ta úspěšnost, si myslím, jako v hledání lidí a v tom management stylu, když máme úplně jiný přístup, tak si myslím, že je stejná. a tak, takže jako tam asi není, kdo je lepší, kdo je... Takže on je taťka, ty si mamka, jakože tady v takhle tom srovnání medmoukářský, jo. Já jsem Michal, on je Petr, jako to si myslím, že to stačí, takže... Já vím, jako. Ale jakože ty jsi takový jako tak papírově hodnější, kdyby se měli dát, jak jsou taky ty statistiky těch hráčů v fotbalu, v té FIFA a tak... Těžko říct. Tak to se pozná podle toho, když třeba nějaký zaměstnanec nebo nějaký člen týmu udělá nějaký pruser, tak komu z vás dvou to jde říct při první, když si může vybrat? Jo, tak to si myslím, že určitě mě. Tak, tady to máme. Tohle je podle mě to, co to jako umí vybrat, tady tuhletu věc. Další věc, Twitch. Vy jste si vybrali jako takovou tu hlavní platformu, Twitch. Já ti potom strašně chci něco ukázat ještě. No, veřejně nebo neveřejně? I neveřejně, ale to si necháme na návštěvu, ale veřejně. Já mám totiž dneska fakt jako strašnou radost. Ale dobře. Pojď do toho. Hele, já jsem jako velký, jako extrémní fanoušek, tyhle to bude úplně out of nowhere, jo, ale pojď. Prostě mám z toho radost si to říct. Jsem velký fanoušek Star Treku. Jako fakt extrémní fanoušek Star Treku. Prostě od toho starého po Next Generation, Voyager, po ty nový filmy, jako fakt všechno Star Trek, to je prostě moje. Jo. Jo. A my v Česku máme firmu, která dělá deskovky. Jmenujou se Czech Games Edition, CGE. Vím. Dělají třeba krycí jména, Ztracený ostrov, Arnak a fakt jako skvělý deskovky a skvělý jako hry společenský. A oni, tuším, tenhle ten týden vydávají novou hru. A ta nová hra je na téma, jako jmenuje se Starship Captains. Jde to vidět? Jde to vidět. Jo, takže na téma, já jim mám podepsanou, Starship Captains, což je fakt jako Star Trekový, hodně, podle mě tam řešili nějak, aby se dostali do nějakých konfliktů, ale je to fakt jako Star Trek prostě. Aha. A to je ty vole... Hele, zase taková odbočka, jo. Já jsem se jako do deskovek jsem se o ně začal zajímat fakt jako před rokem, když jsem se potkal s ilustrátorem, který nám dělal nějaký věci, František Sedláček. Jo. Extrémně talentovaný prostě ilustrátor, fakt jako největší borec, který ho znám společně s tebou samozřejmě. Děkuju, já bych si se uvědomil teďka, že se bavím s ilustrátorem, tak tam hodně takový jakože pro jistotu, chápu, ne, František Sedláček super, ne. Pojďme to, nech to by to být. Ale on mi vysvětloval, jak vlastně třeba takovej ztracený ostrov Arnak vznikal. A říkal mi, hele, ty vole, to je 8 ilustrátorů, kteří pracujou 8 hodin denně a více a malujou kartičky.
a dělají originální arty, který, a jsi říkal, ty vole, deskovku dělá 8 grafiků celý rok, to si jako ano, děláš prdel. Ano, je to tak, byl jsem u toho. A pak jsem si začal všímat, jak brutálně detailní ty jednotlivý arty jsou. Říkaj, ty ve, to není možný. A fakt jako, že hrajeme s ženou a Arnak jako fakt extrémně často mm-hmm. nebo ono to trvá vždycky jako poskládat a pak to uklidit. Takže ne extrémně často, ale hrajeme ho rádi. No, a rádi. A teďka vlastně vychází tahle ta hra, takže ta moje láska ke Star Treku a deskovka jako česká, která podle mě ve světě bude top 20, jako 100% teďka, když vyjde. No a za mnou dneska za mnou přišel Franta a dal mi tuhletu krásnou krabici podepsanou. Aha. Přinesl mi ještě jednu věc. Uka. Přinesl mi velký, já jsem si to nechal v ofisu, jo, ale ukážu ti tu menší část. Přinesl mi normálně velký plakát, a ukazuje mi ten art, tu kartičku úkolovou. Aha. A říká, hele, já jsem tě do té hry za easter eggoval. Ne, uka. Ty prostě, jo, normálně mě tam nakreslil, jak tam sbírám nějaký bobule a přinesl mi ten velký art. Takže já vlastně už dneska můžu umřít. Je to úplně, nikdo v životě netopne tenhle ten dárek. Jo? Počkej, tak já to jestli bude vidět. To jsem já ve Star Trek hře. Je to tak a sbíráš maliny, aby to nebylo hořky. Přesně. Ty sbíráš maliny, aby to nebylo hořky. Přesně tak a já teď vole, jestli můžu, jo. Jenom chci fakt, ty seš ilustrátor o tom, jak můžeš říct, ale jak jsem si fakt jako začal všímat, jak prostě všechny ty arty jsou, víš, jako doladěný úplně do těch největších jako detailů. A jak vlastně jako krásný to je, jo. Takže já budu, dneska teda jsem měl plán, že budu hrát Star Trek, Starship Captains, ale jsem tady promiň, s tebou. Promiň zájevu. Ale právě jsem ti to musel jako ukázat. Jo, ne, jako, mám to ne, extrémní a to je prostě, člověka to umí potěšit, tohle jsou takové ty osobně míněné dárky, které jsou prostě, tady to... Je to tak, takže u sebe v ofisu budeš mít velký obrázek sebe, jak sbíráš maliny ze hry, podepsaný. Přesně, jako fakt, jako ve stylu Star Treku, což je fakt moje velká láska. A fakt, jakože ty vole, musím říct, že František je fakt jako v tomhle macher a totálně mě překvapil. A jo, to tak prostě. Je fajn dělat si štěstí, dělat si radost a pak se o tu radost umět podělit. A poslat to takzvaně dál. To je super. Gratuluju ti k tomu. Je to fakt skvělý. A takže ty seš teďka už deskovce. Teď už teda jako... Jo. Už je to ono. Nejenom jako, že Michal z Medmonku, ale už je to i Michal z deskovky. Přesně tak. A prej se měl být, hele, prej se tam hádal s vedením, protože samozřejmě tohle je světová hra. Jako fakt Czech Games Edition prostě prodávají miliony a miliony deskovek do celého světa. Jako fakt tady máme machry prostě na deskovky. A samozřejmě se snažili tu hru jako dělat čím jak nejvíc inkluzivní. Takže aha. František se tam hádal, protože já jsem měl být zrušený. Postavil se za tebe, to je správný kamoš. Měl jsem být Černoch. Takže nakonec tam obhájil tam svého kamaráda. Sběrače malin. To jak to má být? To je super. No takže v podstatě teďka se nám donutil, že si tu hru musíme taky sehnat a nechat si to podepsat jak od Františka, tak od tebe. Přesně teďka já dobře. Mám můžu podepsat. Tuhletu krásnou kapu. Chápu. Mám radost. Takže se omlouvám za tuhletu. Ne, tohle je přesně to, o čem to je. Tohle je. Proto jsem říkal, že i když jsme se o jevě, že sem půjdeš, a ty se s ním povídal, o čem si budem povídat. A já říkal, ne, to je jedno, prostě to vyplyne. A tohle je přesně to, co jsme chtěli, že to vyplyne sem. A to, že máš dneska radost a podíl se s náma o tom, to je skvělý. A ještě, že jsme udělali jako dobrou reklamu české hře o Star Treku. A ještě seš tam ty, a ještě tam sbíráš maliny, který dušej, hořkost. Já už, to jsou takové ty věci, co se nelepí. A to ty děláš často. Ty vždycky kolem sebe trousíš moudra. Takovou tu nějakou blbost, kterou prostě ty řekneš. A člověk si to pamatuje pak prostě furt. Já teďka už odteď budu si vědět, že prostě maliny rušej hořkost.
A je to. No, vidíš to, hele. A tohle to je skvělý. Já jenom taková vsuvka, dostal jsem zprávu od naší markeťačky, která nevím, proč na nás kouká, když má být na dovolené, ale napsala nám, že hele, že měníme kulturní pravidlo Radikál transparenci a že ho přejmenujeme na Cesta na nuda pláž, takže... Aha, nejenom my všichni. Mě teďka zase píšou, že máme Františka v chatu. Takže my chválíme Františka a on je tady s námi. Teďka zase bylo napsané, že to. Františku, výborná práce a děkujeme ti za to. A tady tohleto zvýraznění si rozhodně zasloužíš. Nechceš k nám přijít někdy do jevy, si popovídat o tom, jaké je to dělat deskové hry? Docela bych to bral. Dobře, tak jsme teďka zapracovali. Počkej, a Flucha, ty jsi dělal co na deskovkách? Já jsem dělal taky takovýhle nějaký jako arty, ale většinou to bylo jako v takové té beta testovací fázi, protože já jsem, to bylo zrovna době, kdy jsem ilustroval jak knížky a ta práce byla taková ta podpůrna, takže nic velkolepého, to, o čem bych si dal do životopisu. A pak mě to tam jakože chtěli, abych to dělal, ale časově to nějak tak jako nešlo. Ale znám tu práci a vím, jaká je to věc, proto třeba já obdivuju lidi, co tady z této branži, co dělají komiksy. Takový ty, ne ty jednostránkový, ale ty 120 stránkový knížky o něčem. To je prostě práce na rok a půl, 8 hodin denně a pak máš takový ten jeden výstřel, jestli to vyjde nebo nevyjde. Jo, jestli no, to bude dobrý nebo ne. Jo, a to je ty vole, to je šílený, jako fakt. Já jsem se o tom dneska bavil s Františkem, jo, že já kdybych vlastně ho neznal, tak já si říkám, hej, tak to je deskovka, ne, lol, tak tam jsou nějaký obrázky, to asi jako se někde stáhlo z nějakého, z nějaký fotobanky nebo nech si to. Nech si to, jestli tady František, neposlouchej ho. A ještě bych chtěl být nově, co nás ilustrátory štve a řeknu to. A tak když tak to uděláte tou umělou inteligenci, to teďka ještě taky všichni říkají, jo? Hele, počkej, tak to ti pošlu, teďka jsem si, taky ti můžu ještě něco poslat, jo, ale hele, jenom co chci říct, jo, že vlastně jako pro mě se tím otevřely úplně nové dveře, víš, jako do světa, a to je to, co mě baví, hele, vidím něco nového, tak jdu si o tom zjišťovat víc, víš, jako, že není takový, jo, jako nějaký to, a jdeš to a teďka do toho zafaráš a zjistíš, že ty vole, to fakt je mazec, a to jsou všechno originální arty, a to fakt jako trvá udělat, jo, já vím, jak my s Františkem děláme prostě krakeny, dělal nám tu naší Path of the Monk, když se podíváte, vlastně teďka tvůj odkaz na to bude přesměrovávat, tak to krásný plátno, ta krásná potom podložka, co z toho bude, tak to je jeho práce, jo, a to fakt jako není, takže přesně to nevyplodí umělá inteligence. Ale co vyplodí umělá inteligence je, ale já si tady zapnu mail. Počkej, zapnu si ho tady, nebo nezapnu? Hlavně si nevypni nás, tady, ne? Prosím tě. je dost možný, že se to stane. Ne, tak radši nám to jenom popíš. Radši nám to jenom řekni, jo? Ne, to... Hele, jo, já jsem ale my teďka jakože tady, my to jako teďka slyšíme a furt se k tomu musíme nějak vyjadřovat, jako k umělé inteligenci. Jako my lidi, co kreslíme, tak furt po nás chtějí nějaký statement o umělé inteligenci. Jo? Já se prostě do toho dávám, že tam jako nejsou ty emoce a nejsou tam tady tyhle ty věci. Už mi to tady píplo, co pak mi posíláš? Byl jsem na týdnu inovací, kde byly různé firmy a jedna z těch firm právě tam, aby zaprezentovala nevím co, tak ukazovala, mohl tam napsat jako cokoliv do toho, taková varianta toho OpenAI dalí a udělá ti to nějaký art, nějakou grafiku. Tak jsem tam napsal šílený mnich, cyberpunk styl. A to je ono teďka. Tohle je jako umělou inteligenci, jakože iterace Mad Monku. A tohle mi to vyplivlo. Víš, takže jako je to hustý tyhle, kam se to jako posouvá, jo. Ale no, tak ale já si myslím, že od Františka to je furt hezčí než tady toto. No stoprocentně. To jako, že nemá Františku, jestli jsi ještě v chatu, neboj, naše práce, ještě chvilku jsme potřeba. Takže tak, ale jako tohle to je skvělý, že vlastně, já jsem vlastně ani nevěděl, že tady máme, že Codenames, že krycí jména jsou česká a pak vlastně znáš člověka, který to dělá a to bylo jako několik let za sebou a myslím, že František je hlavní ilustrátor jako té hry, jo. A všech těch, že
to reálně třeba vidělo 100 milionů lidí tu hru, možná víc, je hrálo. A tohle to je prostě, tohle to je hustý. Takže máme tady prostě šikovný lidi, no, dobrý lidi. Takže... A to mě přivádí zpátky ke hrám a zpátky k Twitchi, uh-huh. od kterého jsme drobně jakože uskočili. Ty ses uh-huh. rozhodl chytnout tady tuhle tu platformu, prostě tohle je tvoje jakože dominance, líheň, Twitch. A ten český Twitch není až zas tak velký. Když bych to měl tak jako říct, co se já o tom teďka dozvídám, protože jsem do toho naprosto nastoupil do rozjetého vlaku, bez toho, aniž bych si koupil lístek a seznámil se s průvodčíma. A tak začínám zjišťovat, že je to strašná slepičárna. Co tím myslíš? Myslím tím, že každý zná každýho, každý prostě se nějak jakože plácá po zádech navzájem, drobně se škorpějí, drobně se nějak jako na sebe nasazují psí hlavu, hýbe tady furt nějaký, vždycky nějaký skandál, co všichni musí se k tomu vyjadřovat, všichni musí něco to. A ty jsi řekl, tohle je ten inkubátor, kam my půjdeme. A chytl jsi to ze všech stran. Chytl jsi to ne jenom to, že uděláš suplementy pro hráče, že uděláš věc, která umí nabídnout něco, co tady zas až tak není, ale postaráš se o celou tu komunitu. Víc tvář Twitche, víc Mad Monk Party a víc různý věci, které se dají považovat za highlighty českého Twitche. Jo? Já jsem vůbec o tváři Twitche nevěděl, než jsem ji vyhrál, ale... To s tím nemá nic společný. Ale teďka to zní hrozně blbě, jo. Počkej, můžeme to teďka odosobnit ode mě, prosím? Můžeme teďka, a prosím všechny lidi, jako to. Jaký je to nacházet nové hvězdy? Určitě to není teďka živě, ne? To můžeme... Je to živě, bohužel. Je to v čudu. Okay, hezký. No, ale celkově, tak počkej, tak ten dotaz je co? Dotaz je to, proč jakože ten fokus přímo na ten Twitch, i když je to takhle malá platforma v České republice, kde se všichni ze všema znají. A co Dušan, ty vole, takovej, ten není na Twitchi? On je infiltrátor zvenku. On je spojka. Ale Twitch mě vždycky bavil, víš, jako interakce s chatem je vždycky, hele, nic, já jsem si, podle mě, Twitch chat je naprosto geniální věc. To je můj důvod, proč já streamuju. Komunita lidí a tady to je můj důvod, jedinej. A Twitch chat by dělal všechno lepší. Představ si, že ty koukáš na televizi a teďka ti tam ta Lucka Borihová vypráví, co se děje. A teďka máš vedle toho ten Twitch chat. Mm-hmm. Jo? A tohle to mě jako extrémně jako bavilo. Lidi, kteří na tom Twitchi byli extrémně skvělí. A vlastně ta věc, která tam byla dost důležitá, tak byl ten způsob, vlastně, který ten streamer mohl ten produkt vysvětlit. Ono to nebylo úplně jednoduchý, ten produkt vysvětlit, víš, jako říct, jako co to dělá, je to tableta, je to jako něco nový. Teďka řekneš Mad Monk a lidi ví, předtím, hele, je to taková nějaká pilule, léčivo, co to vlastně je, co to dělá, je to droga, je to jako LSD pro hráče, prostě neexistovalo. Jo. A ta živá interakce dávala právě... Jo, opravit ty chyby hned, jo, když někdo prostě... Přesně. Jo. Přesně, jako tomu chatu jako říct, hele, ne, tak a pak jsem tam třeba byl v tom chatu já a něco jsem tam psal, jo, jako většinou jako lidi mě poznají v chatu, když si začnu používat nějaký ultra starý emoty, jako třeba teďka, co jsem tam poslal. Takže tak jako lidi poznají, že tam jsem já. Takže tohle je tvoje poznávací znamení. Dobře. Přesně tak. No a ten Twitch, jako Twitch je skvělej a v Česku jako možná je menší, ale už přece jenom jako nejsme jenom v Česku, už je tady Mad Monk v chatu, to jsem byl já, no. Takže vidíš to, konečně jsi to byl ty, a to nemůžem prozrazovat. To nemůžem prozrazovat. Takže. Přesně tak. Jako je pravda, že jsem se bavil s Kikou a on říkal, vždycky tě pozdravuje, ahoj Michal, jo, vždycky. Ale tak... Ale ne, já jako fakt chodím a někdy se,
jako neudržím a něco tam prostě musím, víš, jak nějaký vtípek mě prostě napadne, tak to tam pošlu. Blbý je, když se stane to, že nás ty vtípky jako napadnou stejný nebo podobný a napíšeme to těsně pod sebe. Tak to se potom... A slovenský a český. Přesně, jak se na sebe koukáme potom, že se tam tagujeme jako medmou navzájem a tak, to se jako taky pak stalo. Tak to prostě bývá, ale ještě zpátky k tomu Twitchi, jako k té živné půdě a k těmhle věcem. Vy jste se rozhodli, že začnete organizovat tady tyhle ty akce, jako třeba ta tvář Twitche. Ta tvář Twitche, tohle bylo už jako po 4 letech, myslím, ta, co byla teďka. Takže vy jste s tím začali docela brzo, po té, co jste rozdávali pilulky z kelímku. Že to bylo docela dost brzo. Jak moc to bylo obtížné se nadechnout a říct, jdu vybrat tvář Twitche, teďka to, ale nemyslím to jakkoliv arrogantně, ale prostě pro nedostatek slov. Sám jsem se pasoval do toho jakože soudce, do toho výběrčího, tady teď toho českého Twitche. Já jsem za to strašně rád, jo, ještě abych já nebyl, jo, ale jako jak to vzniklo, tak jdeme udělat tady tuhle tu věc. Za mě, když jsem se společně s Petrem, koukali jsme se prostě na Twitch a říkali jsme si, hele, co se nám tady nelíbí, je to, že fakt jako dost lidí jede solo. Každý si staví to stejný, spíš než prostě nějaká kolaborace na Twitchi existovala konkurence, jo? Taková ta běžná terminologie byla kradení si navzájem diváků, vychytávání jako různých slotů a já jsem spíš jako takový člověk, který řeší tyhle, vymyslíme něco, co tu Twitch scénu propojí. A zkusme tam vymyslet prostě nějaký mechanismus, který donutí lidi, diváky, zkusit si možná najít nějaký nový talent, protože jsme viděli, že lidi, kteří třeba nemají úplně hodně sledovatelů, mají tam 2-3 prostě lidi, kteří na ně koukají, tak tam fakt jako jedou bomby a jsou zábavní, jo. Tak jsme si řekli, že hele, pojďme to jako nějak zkusit vymyslet. A vymysleli jsme vlastně jako tenhle ten hashtag Tvář Twitche, kde kdokoliv se přihlásí, tak bude viditelný na našem webu. A lidi, kteří a diváci budou mít možnost a streameři budou mít možnost projíždět si tenhle ten hashtag, aby jako našli jako někoho novýho, někoho zajímavého. A ta hypotéza byla, že se to jako celý trošku propojí. Lidi začnou hledat, najdou nový talenty, najdou nějaký nový zajímavý tváře, streameři navážou různý prostě společný kontakty a i když, a tohle to jsme věděli od počátku, a jako pro mě to bylo těžký to vůbec řešit, i když ta soutěž z principu je vyřazovací, ty reálně, víš, jako jedeš, tenhle ten je teďka horší než tenhle ten a výherce je jenom jeden, tak celý ten spotlight by pro nás měl být právě ne na toho výherce potom na konci dne, víš, ale na to, že se tady stalo něco takového, co trošku tu komunitu spojilo. Jo, rozvíří to ty vody a ukáže to někam. Přesně, diváci si našli možná někoho, ke kterému teďka chodí pravidelně, což se stává, jako, a věřím, že se to stalo i tobě. A zase streameři kvůli tomu, že třeba se snaží vymyslet nějakou kolaboraci, nějakou ptákovinu, která naláká diváky, tak si vytvoří taky jako společný vztahy. A tohleto jsme věřili, že přeroste to, že vlastně jako potom postupně ti lidi třeba budou odpadávat a na konci, bohužel, protože to je to tvář Twitche, musíme vybrat výherce a je to extrémně těžký, tak na konci bude prostě ten jeden výherce. A vždycky tam jsou emoce, vždycky si, já osobně si říkám, ty vole, stojí nám to za to, jdeme to zase jako dělat, ale pak právě vidím Patrika, pak vidím Pavla, jo, a věřím, že i jako teďka ty seš nadšenej z toho, co ti to přineslo. A určitě, to je jako ten spotlight, já jsem za to vděčný. Jo, tohle to je věc, která umožní objevit jako lidem. Jestli ty lidi budeme pak bavit, to už je na nich, jo, ale ty prostě jim jako ukážeš, zkuste si přečíst tuto knihu, jo, tohle to se mi jako líbí, jo. Zase na druhou stranu, tvář Twitche je i něco, co jakože
vy si taky vybíráte jakože novýho člena do rodiny, jo? Tak to taky trošku je, jo? Že nemusí to být zrovna konkrétně ten výherce, ale i ti ostatní, co tam jako jsou, se můžou jako s váma dostat. A někdy jakože musíš spolknout hořkou pilulku, jo? Že to někdy nemusí být úplně ten, co jsi jako vybral ty jako na začátku. Kam mířím? Jo, pak tam máš nějakého troubu, co ti řekne, ty jsi kdo? A nakonec to tak jakože, tak jako to, bez toho, aniž bys, seš teďka tady u mě, ale jak jsi to viděl ty ze začátku, když jsi viděl takový to vybírání a tak, jak jsi to, kdybys měl ty okomentovat ten ročník svými slovy a opravdu tě prosím o nepolitiku, opravdu, buď na mě klidně drsnej. Jasné. Jo? Jasné, hele, radikální transparence, to já bych si nepojil. Pojďme, nuda pláž, cesta na nuda pláž. Cesta na nuda pláž, přesně tak. Hele, ta první věc, vždycky tam najdeš extrémní množství talentů, jo, a fakt jako je tam 100 kvalitních, na konci dne, jako hodně lidí třeba začne kvůli té soutěži streamovat, ale vždycky se najde fakt jako 100-150 excelentních streamerů, který potom musíš jako nějak řešit a vybírat a to je potom jako těžký, jo. A tam už jako ale jde vidět, kdo nějakým způsobem vyleze z davu a to může být chytrým intrem, to může být prostě vizuálem, to může být čímkoliv. A já jako třeba na ten vizuál jsem až tak jako nedbal a v tebe jsem tam párkrát viděl jsem nějaký klipy, ale vlastně jako jsem si říkal, nezajímavý, jo, prostě nebylo tam vlastně jako nic, co by mě nadchlo, protože máš, jako takový, na streamu máš takový specifický styl a tak, jo. A pak vlastně jsme se bavili, že s porotci, koho prostě do finále, vybíráme vždycky, každý si vybere nějaký pick a ty jsi tam byl jako u těch porotců několikrát jako fluf tam prostě musí bejt, jo. Viděl jsem všude v rámci chatu, fluf to jako vyhraje, asi tenhle, to jako není možný, jo. A pak vlastně byla ta finálová desítka, kde jsme postupně začali vybírat a ubírat a šlo vidět, že jako fakt někteří ti porotci už jako měli vybráno na počátku. A fakt jako věděli, že prostě to tam směřuje. A teďka přichází ten zlom, kde já jsem si po prvních 2-3 kolech říkal furt to stejný, co jsem si říkal předtím. Hej, ne, jako mě se tady ty vole líbí Avatar, jo? Mě se tady líbí prostě Mistovko, mě se tady prostě líbí Elbows, jo? Bral jsem to jako takhle. Ale postupně v rámci toho finále si mě fakt začal přesvědčovat, a pak jsem byl strašně rád, že jsi to vyhrál. Jako fakt v průběhu toho finále jsem říkal, tybe, ten chlap jako do já sebe něco začínám má. Lítovat, že jsem tu otázku položil, protože vypadá jako self-promo. Děkuji ti moc, pomel toho. Takže pomel toho. Ale ne, vážně, jako jsem tady... Mě zajímalo, v podstatě ta otázka měla být taková, jak moc ty sám... řešíš tu soutěž, protože přece jenom je to někdo, kdo si trošku vybíráš do týmu a podobně, jakože je to pro tebe i taky docela důležitá věc a je to obraz tvojí firmy. Jako ty narážíš na ten gamble, že to je prostě pro nás, hele ty vole, je to fakt, sorry, jako gamble, myslím to tak, jo. Že to fakt jako bylo... Jo, prostě roztočíš tu ruletu, hodíš na tu kolečku. Jasně, a nevíme, co tam jako padne. Jo, nevíš, jako, který oblbca ti vyberou, jako jo? Je to tak, ale fakt si myslím, jak Twitch chat, tak to vosí hnízdo, jako ten hive mind, tak je schopen společně s porotci fakt jako vybrat toho, což já třeba často jako nejsem schopen z té první dobrý prostě si říct, protože fakt já potřebuji třeba toho času jako víc. Abyste v podstatě talentovanější na to, abyste poznali jako nějaký kvality nebo prostě nějaký věci, které třeba garantujou postupný a potom jako garantujou úspěch, že ten člověk prostě bude dobrý, bude bavit lidi. A vlastně ve všech třech ročnících se to úplně potvrdilo, víš, že fakt jako ti, co byli prostě nejlepší, tak byli nejzajímavější, vyhráli to a nemyslím si, to je to, co říkáš ty, jako já si myslím, že kdyby ten druhej byl lepší než ten první, tak to vlastně ta komunita ocení.
Víš, jakože... Ale tak všech, ty, jako dejme tomu, já jsem se zkamarádil v podstatě se všema, co byli v té top 10 a všichni si zasloužejí ten spotlight, který doufám, že dostávají, jo, jakože všichni, co tam byli, ať už teďka, když to řeknu tu finálovou trojici, jo, Him nebo Xokaja a podobně, jako to nebylo, všichni si zasloužejí tady to a vy jste to všem dali, jo, to není, to vítězství nakonec je jenom fanfára na konci, jo, to není, tam není žádná další... Ale vždycky, že jo, vždycky to přesně, ale vždycky to bude, vždycky tam bude, vždycky to bude o emoci, jako od diváků, od lidí třeba, co to jako nevyhrajou, co měli jiný favority, ale přesně, jako ono to je o využití toho nějakého spotlightu, který my jsme schopni jako značit, jako pomoct vyprodukovat a trošku to provířit, udělat zase jako nějakou srandu, ale je to fakt jako o tom, co se potom udělá. Ono jako jde to vidět, když se koukneš zase prostě na nějaký čísla, tak fakt u těch výherců, a to je skvělý, jako fakt, když se kouknete na nějaký prostě Twitch trackery, nebo... U mě takový... jako zcela vážně je prostě rapidní nárůst, jo, tam jenom, a nebylo to, od začátku té soutěže, jo, není to nějaký finále, nebo něco takové, ten spotlight, co vydáváte, je skvělej, protože je to ta nesobecké ukázání komunity, což je právě to, na co jsem narážel, ne, teďka jsem trošku se dostal sám sebe do pířící situace, kdy jsem se tady pířil, že to jsem nechtěl, jo, ale chtěl jsem se pobavit o tom, že vy nabízíte tu možnost vracení té komunitě, to, že ji samotnou tak nějak jako ozdravujete, že jako děláte, aby byla funkčnější. A to samý je i jako druhý velký event, což je Mad Monk Party, na které jsem já byl možnost být jako poprvé a jsem ji poprvé viděl a viděl jsem i vás, viděl jsem i zákulisí, viděl jsem tebe hlavně, jak je to pro vás velice důležitá věc, že to nebylo jenom takovýto tak jdeme něco udělat, ale že to byla, že to je věc, která je udělaná s důležitostí, je to takový ten jakože vrchol roku, dejme tomu, jeden z vrcholů roku a k tomu vy tomu odpovědně přistupujete. A je docela těžký pak být ten vox populi, jak vás pak lidi soudějí, jo, že to je, a vy musíte pracovat na dvou frontách, za prvé, aby to bylo zábavné pro lidi na místě a za druhé, aby to bylo zábavné pro lidi na Twitchi, že jo, aby to na tom vysílání. A celý to zákulisí, celá ta věc, která je zatím, je vidět, že ten tým se opravdu snaží, táhnou za jeden pro vás a dělají každý tu svoji práci a to, jestli tam pak jsou věci, které lidi můžou jako spochybňovat, že to bylo to dobrý, nebylo to dobrý, bylo to tady takhle, tak to je zase dobře, že to dělá tu atmosféru a rozhodně to není neslaný, nemastný. Ale u tebe bylo vidět, že se strašně těšíš, až půjdeš domů, až bude pátek, až to bude hotový, protože málo kdo si uvědomuje, že to, co ty děláš, nebo vy děláte, celý tým Mad Monku, je ta práce, že vy to zprostředkováváte a je to ta práce. Lidi se tam přijdou pobavit a vy jim to umožníte, ale je to ta práce a za to jsem ti chtěl jako poděkovat, protože já jsem to na tobě hrozně cítil a já jsem měl takovou jako potřebu ti tam jako nějak pomoct, třeba na tam párkrát zaskandovat, párkrát tam udělat trošku lumpačínu a tak jako vím, že zákulisní věc nejedná starý pár, že jo, Herdin proti nám pořádá soutěž, tak nás tady nikdo není, ale jsem viděl to kolouškovský zděšení v očích, když jsem tam řekl do davu, tak a Michal bude dělat pole dance. A já jsem viděl, jak ty jsi ten okamžik, přestože jsi velmi mírumilovný člověk, ty jsi mě zabil pohledem. My jsme stáli vedle sebe a já jsem ucítil ten dech z tvého chřípí, jak se na mě tak jako... A já jsem začal tam vyskandovat Michal, Michal, Michal. A já jsem věděl, že to uděláme jenom, že dáš té Míše to jako tabletku a tím jako zbudíš, protože dostat tebe mimo komfortní zónu, jako fakt jako nechci se tady tím letím bavit. Ale bylo to trošičku i vrácený bumerang, to, co ty jsi udělal streamerům. Ty jsi udělal něco podobného z vaší Krakven edici. Já říkám schválně Krakven, mě to prostě baví, je prostě Krakven. A z Krakven edici, když jsi udělal takový ty yoga challenge a vůbec celou tu Krakven challenge, tak jsi to prostě ukázal a ty to musíš udělat, protože tak to má být. Cesta mnícha Krakven challenge. Tak tohle to jako teďka ti tady říkám, že pole dance byla vracený bumerang za tady toto. Ale ty jsi to udělal skvěle. A
ty se s tím ještě i pasoval do takového toho svého gurovského postavení, takového toho jogína, tak jak jsi udělal celou tu yoga věc. Já jsem si tady schválně to video ještě našel, tak jak ty ukazuješ věci, tak já jsem si našel tady jogovský video, který já jsem dal, protože my máme taneční školu a máme tam i jogu. Máme dvě jogínky, které u nás učí jogu a já, abych to jako ukázal, že se nebojím toho, tak jsem se do toho pustil. Se mnou to cvičilo dalších 8 holek plus ty dvě jogínky. A oni mi říkali, Štěpo, to není tak úplně jako jednoduchý, co tam ten Michal jako dělá. Jo? Některé ty věci, co tam prostě ten Michal jako se rozhodl, že to do nás jako bude hrnout, tak to není jako pro začátečníky. Jo? A ty jsi to dal těm nám s těma se schlejma tělama, co sedíme u těch počítačů, že to jako máme udělat. Já jsem to udělal, pak jsem, spoiler alert, já jsem pak 3 dny nechodil a to jsem to dělal fakt zle. Jo? Já to tady schválně jako ukážu, tak jako do pozadí, aby jsi za náma běžel. Jo? Takže tě tady dám. Já reálně jako jogu, hele, nejsem vegetarián, jak se tady ty vole traduje vůbec, ty vole nežeru sojový boby. Já vím, že nejsi vegetarián, ty jsi pochudnával na stejku úplně úžasně, jak jsme to... Ale... Já jsem tam, viděl jsem tam nějaký dotaz, jo? Takže to prostě je nějaká jako sranda, ale fakt jako já jsem jako zastánce vyvážený stravy, ale jako jogín taky nejsem, jo? A já vlastně, hele, tohleto video bylo reálně točený v 30 asi 8 stupních venku a já jsem taky jsem nevěděl, jako do čeho jdu, jo? Jako něco jsem si sem tam v rámci prostě jogy dělal, ale jako taky mě překvapilo. Ale ty profesionálky u nás, kteří jsou za to placeny, kteří dělají tu jogu a co učí to ty ostatní lidi, tak říkali, tohle to vůbec není jednoduchý. Ale ještě jsem si chtěl říct, ta slečna, co jako za tebou na tom videu, jo, tak na té je vidět, že to taky není jednoduchý. Jo, ty to děláš tak krásně a sošně, jo, ty tvé krásné rysy, jo? A slečna za tebou má co dělat, aby mohla dýchat. No ona si totiž nedala medbong. Takže tak to je jako ten kontrast. To je ten ying a yang. Jo? To je před a po. Takže už tomu rozumím. Už tomu rozumím. Takže ty jsi si tam vzal, ty jsi tu krásnou slečnu tam k sobě vzal proto, aby ti dělala kontrast. No ne, já jsem mi tam vzal, že jsem říkal, hele ty vole, já to nechci dělat sám, pojďte to někdo dělat se mnou podle mě. A já jsem tam potom toho týpka, já jsem tam měl puštěný na noťasu a jsem se ho snažil poslouchat, co jako řeší, jo, a pak jsem, tak jsem to cvičil a Lenka, jako Charlene, to potom dělala se mnou, no. A myslím si, že možná 3 nebo 4 se to udělali, zbytek streamerů se na nás vysrali, protože nikomu... Pustili si video, zasmáli se. No tohle bylo hrozný, Já když jsem to dělal, tak jsem jako umíral, to je jako pravda. Jo, já jsem to teda kamufloval těma holkama, se kterýma jsem to jakože dělal, aby to jako lidi se mohli dívat na něco jiného než na mě. Ale... To je zase na mě věc, že já se nebojím jít do ničeho. Jo, když jako se něco, když jsou výzvy a tak, a když se něco má udělat, tak do toho jdu. Tohle to bylo skvělý, já tohle to fakt cením, jo, a to je vlastně jako zase ten důvod, proč jako fakt ti porodcové, my i chat si myslím, že vybrali jako letos zase správně, jo, takže tak. Vy to se mnou nemáte jednoduchý. Pamatuješ si, jak jsme vzali do toho Amsterdamu tu 30-kilovou bistu toho Františka Palacky? Hele, ale to je, no tak ona byla i na Medmok party, že jo? Byla dost, samozřejmě. Takže musela být i tam, takže tohle je úplně super. Hele, a to je podle mě jako součást, jak říkám, jako ty kultury a je super, že vlastně existují pořád tvůrci, kteří to jsou schopní obohatit. Tak furt to musí být zábava a furt to musí být legrace. Ale ty jsi tady s tím svým zdravým životním stylem a tady s touhletou jako kulturou, mohl bys nám prosím říct takovou tu věc, já jsem na nás pustil sníh, já se omlouvám, sníh nechcem. Mohl bys nám jako říct, když ty jako máš tady tu vyváženost, mohl bys nám říct ode dneška od rána po teď svoji jako den, co se týče jakože jídla? Když ty to máš tak pod kontrolou. Protože já jsem jednou slyšel, jak někomu tohle to říkal a mě to fascinovalo tvoje preciznost. Hej, to si myslím, že
Jak, já si nemyslím, že to nějak extrémně řeším. Můžu ti říct jako specificky, jak to třeba probíhalo dneska. Dneska jsi dostal neziskovku, tak to je tím všechno jako zahalený, ale... Všechno je tím zahalený, ale fakt jako reálně, tyjo, ráno jsem si zacvičil, udělal jsem si nějaký shake, na oběd jsem si dal burger a přišel jsem sem do domu a snědl jsem nějakou krabičku, protože mám nějakou krabičkovou dietu, abych to nemusel řešit. A to je jako všechno, jo, ale spíše takhle, jo, co jsem si vypěstoval, tak to jsou nějaké věci, kterým se snažím jako vyvarovat. A je to samozřejmě z hlediska třeba nějakého zdravotního, ale je to spíš proto, protože když je člověk starší a starší, tak fakt jako zjišťuje, že některé věci ti dělají dobře a cítí se po ní líp hned nebo druhý den, a některé věci, jako třeba alkohol po venomu party, tak ti dělají blbě a necítí se po nich jako úplně dobře. A náš stůl byl trošku rozklížený po venomu party. Tohle to jako celý, tohle to je vlastně jako ta moje filozofie, víš, že jako já nejsem vůbec jako nabožensky pro nějaký nebo proti nějakým dietám, ale vždycky to řeším rozumně, vždycky prostě hledám to, co mě dává smysl z hlediska těch cílů, co mám, z hlediska třeba toho energetického videa, že třeba maso, víc masa nebo maso jím, když třeba cvičím. Když necvičím, tak jako nepotřebuju, nemusím, jo. Tak stejně to ze sacharidy, pokud vím, že mám jako plný svaly a plný játra glykogenu sacharidů, tak do sebe nebudu cpát nějaký sladký věci nebo rejži nebo to, ale když třeba vím, že jsem fakt jako dost zacvičil a potřebuji to doplnit. Víš, jako, že tak tyhle ty jako mechanizmy já nějak mám automaticky v hlavě a pak ale vlastně tak to je jako celkovým životním naladěním a takhle je vidět, že ty vedeš firmu, vedeš svůj život, vedeš to, proto jsi tak krásný, sošný a to, protože to máš, ty jsi ten archetyp toho, co má věci pod kontrolou. No, ale tohle to je, hele, fakt, já to si myslím, že to budeme řešit potom ještě třeba někdy v prosinci s Dušanem, tak to jsou ty zvyky a zvyklosti, víš, že jak si je vytvořit, a ono to fakt jako není o tom, že člověk si řekne na 2-3 měsíce, hele, tak já teďka budu jíst zdravě, a ty to vydržíš a vydržíš třeba tou disciplínou a tou silou vůle, ale pak se na to vysereš, protože máš trošku více stresu, horší den, nebo se ti prostě jako něco nechce. A degraduje, že se jako zpátky do toho nějakého třeba patologického chování, který třeba není úplně jako zdravý, jo. Ale ono to je o tom, že ty si řekneš, hele, tak ty vole, chci, co dělá jako zdravý člověk, jo. Tak zdravý člověk třeba si tady nedá sladký pitíčko, jo, nebo zdravý člověk si chce jako zacvičit, jako jsem tam, jo. Jasně. A zase já to pokom tak jde o takovou tu tvoji kalokagátý, že jo. O tu přiměřenost. To je taková ta řecká, že všeho máš být akorát, jako zdravý duch, zdravé tělo. Jo, přesně. Hele, babičky byly nejchytřejší, fakt jako všeho s mírou. Ale jako třeba jsem v tomhletom extrémně, v čem jsem vědecký, tak je to, že já si fakt jako najdu ty věci, které ty malé věci, které můžeš do toho prostě životního stylu si dát a budou mít fakt jako extrémní efekt na dlouhodobý zdraví. A třeba úplně ta nejlepší věc fakt jako je ten pohyb. Jo, když se člověk prostě hejbe, tak je schopen, a samozřejmě to je vždycky někdo prostě tam jde zvedat 400 kg na deadlifty a rupne mu v zádech, nebo neumí prostě dřepovat a takhle, ale fakt jako když se člověk hejbe rozumně a snaží se to jako mít pod kontrolou, tak fakt si jako dělá pro to tělo, pro tu svoji biologii a pro to, je to tak, prostě všechno udělat jako rozumně a to. Já vím, že ty velmi dost dáš na dobrý spánek, proto ti už nechci dlouho zdržovat, jo. Já mám s tebou, bych se vydržel povídat strašně dlouho, a já vím, že ty jsi ranní ptáče na rozdíl od nás streamerů, kterým nám teďka začíná jakože den, jo. A já už jsem se jako koukal na hodiny a já vím, že už teďka jako s tebou jedu dost dlouho na to, jaký ty máš nastavený jako svůj rytmus, proto už nechci to moc dál jako rozpatlat, ačkoliv mě to velmi mrzí a velmi bych chtěl, ale pár otázek, který mám a který i jako byly na stole a který se mi jako chceme jakože tak jako projet a podívat se. Velmi i mě osobně zajímá, neuvažovali jste o rozšíření portfolia? Hele,
moje aura mi říká, že mám spát ideální čas do postele 22.15 až 23.15, takže... Máme ještě 10 minut. Už jsem, ale ne, hele, jako to vyloženě, já bych jako fakt podal dobrý výkon, já jsem ranní ptáče, já fakt jako vždycky prostě nejlíp pracuju ráno, vždycky se ráno hejbu a proto já jsem jako říkal, hele, ty vole, já tam jako budu usínat na tom, tak se omlouvám. Ne, já to ne, jako to není, že bych to teďka končil, že usínat, že to končím, protože vím, že ty musíš jít pinkat. Že se to jako musí udělat, takže to nechci to jakože prodlužovat tady tohleto, ale mám tady pár dotazů, které zaprvé zazněly na stole, které jako probereme tak jakože, aby jsme to chtěli. Hrozně mě zaujal dotaz, uvažuješ o rozšíření portfolia značky, nechci vědět žádný ty, třeba o nějaký věci na podporu spánku, protože to je věc, kterou hráči mají velký problém. Já osobně. Jo, že spánek je věc, která to, že je v podstatě mít něco jako Mad Monk a něco jako, že tu druhou část. Hele, existujou, já osobně vůbec nejsem fanoušek jakýkoliv pilulí na spánek, jo, není to dobrý. Jak takový ty silnější třeba nějaký melatinonový věci, tak po různých prostě kozlíky lékařský a tyhle ty věci, jako fakt je lepší si zkusit ten spánek podpořit těmi přirozenými procesy. Jo, prostě nejlepší spánek začíná hned ráno. Vlezeš ven, trošku si napumpuješ si světlo do očí, tohle to ti zkusí různý procesy v těle, který ti potom ke konci dne zaručí, že budeš mít vysokou hladinu toho přirozeného melatoninu, který tě donutí jít spát. Jo. A nebo děláš to, že si tlumíš světlo, ty tam na sebe, já se na tebe koukám, ty tam na sebe ty svítíš extrémním světlem z úhlu, který simuluje prostě svět slunka. To je náš jako život streamerů. My prostě streamujeme do 2 do rána a máme na sobě takový světlo, že si myslíme, že je poledne. Jo? A to je úplně na hovno. Je to k čemu, ale ty nic neuděláš. To pak bych se musel dělat rozhlasové hry akorát. Jako, fakt, a to jsou ty důvody, proč se třeba vám potom spí blbě, jo? Takže jo. To jsou takový, ale určitě je tam jídlo, je tam jako alkohol, který jako taky se vyplatí vždycky jako redukovat před tím spaním. A to světlo jako taky extrémně prostě důležitý, jo. Takže já pak jako tady vždycky doma chodím skoro po tmě. Má žena vždycky jako rozsvítí velký světlo, já ne, prosím, ty narušuješ mi spánek a tak, ale hele, zase já to řeším úplně nejvíc, nebo takhle, toho spánku teďka, když člověk má zodpovědnosti pracovní, jo, má dítě, má manželku, tak je ho málo. Takže když ho máš neefektivní, tak fakt se to na tebe prostě podepíše. A proto já už jako fakt 10 let si měřím různýma věcma prostě spánek. A jde to vidět, že fakt jako kdybych si takhle svítil tady do očí a šel bych spát, potom mi Aura nebo Fitbit řeknou, hele, ty ses jako nedostal do toho hlubokého spánku, budil ses víc a měl si lehčí spaní, měl si třeba zvýšený tep, jo? Což jako znamená, že tělo na něj více pracuje a tohle to jako bohužel jako bojujete proti své biologii, no, takže tak, jako fakt zhasni si to, normálně si dej takhle kšiltovku, abys na to nedím, i monitor si trošku stlum a hned to bude líp. Určitě. Poslední dotaz, který mě jakože teďka jsi mi nahrál, ale já se potřebuji zeptat, štveš svoji ženu? No určitě. Tady tím jakože takovým tím jako zasní a teďka tohleto a musíme jít teďka spát a tady tohleto, nebo hraje s tebou tady tuhletu hru? Úplně mega, jako hraje proti mě, že mi dělá na schvály, ale samozřejmě v rámci nějaký krásný manželský lásky. Tak to je. Tak to je. Michale, já tě nebudu dál zdržovat, protože už je čas jít spat. Je čas. Nechci to dál protahovat, ale děkuji ti strašně moc, že jsi byl teďka tady u mě v Jeva Show. Děkuji ti za strašně moc informací, které jsme tady mohli, že jsme tě mohli jako o to blíže poznat. A to, jak jsme si mysleli, že jsi dokonalý, tak jsi nám to nevyvrátil. No, to víte, že já nevím, odkud se tohle to bere, ale uvadíte mě vždycky do rozpaku, nevím, co na to říct. Tak ty, ale když mluvíš prostě, tak to zní strašně krásně spisovně. Jo? Já vám se moc děkuju za pozvání a já doufám, že to čet, že jsem je neuspal. A když jo, tak je to dobrý, protože tak, aspoň se vyspí dobře. Tak, na všem najít pozitivum. Děkuji ti moc a děkuji ti v podstatě i za to, že jste mě tak nějak hezky nějak přijali a
Budeme se snažit. Děkuji ti strašně moc, že jsi tady s náma byl. Dneska s náma tady byl Michal z Medvonku, Michal Noga, tady náš guru. A jak říkají, gigachat. No, Michal. Ale já si jdu zahrát ten starter možná ještě. Ty si to dáš ještě zkusit. Já tě rozumím. Měj se krásně, děkuji, že jsi tady s náma byl. Přátelé, to byl Michal. A už je v čudu. A stejně tak končí naše Jeva show. Užili jsme si to. A on je tak sympatický. Krucinál. Děkuji vám, že jste tady s náma byli. Děkuji, že jste si tady našli čas a poslechli jste si. Tak co jste si z toho odnesli? Já jsem si z toho odnesl hlavně, že malina ruší hořkost. To jsou takové věci, co prostě nalepí a je to tam. Malina ruší hořkost. Mějte se krásně. Děkuji moc, že jste tady s náma byli. Ahoj.